Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, dalšího rozkecána a klasické vás zdraví, úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska budeme rozebírat spoustu týdenních tém. Vilko, můžeš nám říct, o čem si budeme povídat? Takže začneme Guardioloma City. Dále tu máme většinou teda prestupy, respektive nějaké zotrvania, postila Bayernu, Harry Kane ostává, dále máme Fatiho, Juventus, Storejru, Tiaga Silvu. Real Madrida a jeho nákupy, ďalej, tu máme Griezmana, Saula, takže také ty deadline věci, plus máme tu aj nějak také ty zápasové, alebo ako to povedať, také ty klasické novinky, citáty a podobně, ale hlavně teda ty prestupy, Kamavinga, Griezman, Saul, o, Sabitzer a to je tak asi všetko z těch takých největších, takže můžeme začať jednotkou Guardiola vyhlíží po angažmá v City reprezentační kariéru. Myslím si, že po tolika letech si zasloužím pauzu a najít novou inspiraci. Po tak dlouhém angažmá na jednom místě si budu potřebovat odpočnout a taky se zastavit, abych zhodnotil, čeho jsem dosáhl a zkusil se poučit z práce jiných trenérů. Pokud se během této pauzy objeví šance trénovat národní tým, myslím, že by se mi to líbilo. Netajím se tím, že bych rád vedl některé evropské nebo jihoamerické země. Byl bych vděčný za tuto zkušenost, prohlásil Guardiola. Pep působí v Manchesteru City od července 2016. Bývalý španělský záložník vyhrál s Manchesterem City třikrát anglickou ligu, čtyřikrát ligový pohár a FA Cup. Smlouvu na Etihad mu vyprší na, v létě následujícího roku. To je 23 v lete následující. 22? Roku. už na konci této sezóny? To se mi nezdá. To mě taky ne. To bude asi, to je, podle mě překlepavé, si myslím, že to je 23, ale to z kontrolu vydrží. Pep Guardiola dávám už. Mi to těž přijde jako, jako blbost. Ne, 23. 23 kontrakt. Jo, no, 23, no. Takže prostě tahle sezóna ještě jedna. Mm, asi tak. Čiže to jsou dva roky, 2023, majestrova světa budou 2026. Nejbližší euro bude 2024. Tak to by dávalo. Co by teoreticky mohl Guardiola koučovat. No, kámo, ale. Prudně může po sezóně skončit, ne? No, ono, já si nemyslím úplně, že by skončil 23 a 24 vedl nějakou zemi. Protože během kvalifikace se skoro nikdo nevyhazuje, že? Ho? Všichni se vyhazují až po těch šampionátech. No, tak to znamená, že by teoreticky mohl Guardiola uh, začít kaučovat po těch majstrovství světa v Katare že 2022 v decembri se hraje. Proč by nemohl? Chápeš? No buď. 2022 jsou no, okay. majstrová světa v decembri, no. vyhodí sa manažéry a Guardiola vlastně, uh -huh. ak by skončil si ty vleky, tak môže kaučovat, ale tam by to museli asi ty národné týmy riešiť nějakým dočasným manažérom alebo nějak tak. No jasný, no. Alebo, asi alebo by Guardiola a... skončil 22, počkal si, ten mal by tam, dáme tomu půl roka pauzu a od januára 23 začal kaučovat nějaký národný tým. Ty vole, já si myslím, že tam dodrží tu smlouvu, kámo. Myslíš? Otázka, jakým, hmm. ako úspěšně bude tento rok? Nikto nepovedal, že Guardiola může skončit. Je to taky možné. Konkurence je velká. Ale podle mě on bude chtít smlouvu. dát tu ligu mistrů, kámo. On, on bude chtít dát tu ligu mistrů. Tak ale o kolko se o něm snaží, víš? Já vím, ale tak podle mě... Já si myslím, že tu smlouvu dodrží. Pokud nedá letos ligu mistrů, což si myslím, že nedá, hmm. tak, tak si myslím, že tu smlouvu dodrží. Hmm. By mě hodně překvapilo, kdyby nedodržel. No, ja som taký, že sezóna je dlhá, uvidíme, ako sa bude ďalej vyvíjať. City nekúpilo útočníka, viem, zatiaľ im to celkom pálí, ale problémy môžu prísť. Nemyslím si, že Ferran Torres dokáže 25 golov za sezónu, alebo 20 na pozícii toho útočníka, takže problémy môžu prísť, určite nějaké prídu a kľudne se může stále, že Guardiola podle mě skončí na konci tohto roka, dá si pauzu a po majstrovstve mm -hmm. sveta v Katare začne trénovať nějaký tým. Keď sa pozrieme na Španielsko, tam je Enrique, v nejakú Brazíliu, keď povedal, že aj juhoamerické týmy nevylučuje, tak aj tam je no, to nejaké... Argentína teoreticky spojení s Mesem. No, například. ďalej... No ale v, v evropské týmy vieme, že Portugalsko bude hľadať nového manažera určitě po Majstrovstvo. Portugalskou pod Pepem, yes. No ale Just to jsem chtěl právě povedať, že Guardiola národný tým, zně to fantasticky, ale hmm. vieme, že keď trénuje ty týmy, tak on si ich často často dává do toho uh, robí nákupy do toho svého Hej že investuje veľa Guardiola. Vidíme to i v City Prostě nebojí se to. V národnom týme to nedokáže. Ale souhlasím, ale třeba v Portugalsku má dokonalý hráče pro jeho tým. Kámo tam, víš, co myslím si, že tam je. A má je... těch hráčů velmi veľa, kterých per... si může vyberať. No jasně, ale tam jich je fakt jako raketa. Tak dobrý Futoku Ronaldo, to jako neřešíš, tam je to jasný. Ale potom víš, máš tam žotu Bernarda Silvu, Felixe, Neveše, ten ten Rafa Silva je za mě taky mega mega. Pedro zajímavý. Neto zvol. Pedro Neto, to potom máš tam, že jo, je tam Furt, Kancelo je tam vlastně Dias, který ho má teďka a těch hráčů tam je fakt ranec, ale takových přesně typově, který by měli mm. brutálně se k Guardiolovi, že tam to, že áno. to portugalsko momentálně přijde jak pepo, pepovo, pepovo repre úplně. To ano, ale další věc je ta, pracuje v City, pracuje tam dlhodobo, mm. ty hráčů vidí každý den a ten štýl herný, který je podle mě dost komplikovaný, dost prepracovaný, jim dává jakože pravidelne na tréningu, jim to vštiepuje. Chápeš ma? Učí mm -hmm. ich to pravidelně, příprava každý zápas. Zmení, minulého roku zmenil behom jednej sezóny asi trikrát rozostavenia celkovo nějaký ten herný štýl. Ako herný štýl nie, ale jakože trikrát zmenil formáciu, pozícii hráčov a bla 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 bla. Behom jednej sezóny. V Portugalsku, no koľko pracuje s tím týmom? Dokáže... No velmi málo. No velmi málo. Dokáže ty myšlenky dať tým hráčom, nehovoriac o tom, že máš 23 členů nomináciu, povím, 15 hráčů je tam akože pravidelně, dajme tomu, a hmm. máš potom nějaké výkyvy, formy, zranění a ten tým sa ti minimálně z nějaké časti pravidelně mení a nechcene Možno. Že fakt ten hráč že má formu, ale ví, že je dobrý, ale nemá formu a nějaké hmm. zranění a blbosti. No dokáže tak krátký čas dať tomu týmu nějakou takovou fakt, jako, že myšlienku svoju predať? To, to je, dobrá otázka. Jakože všechno, co říkáš, dává smysl. No. hráčů budeme mít kvalitních, to se nebojím. Guardiola je kvalitní manažer, ale vymýšlej možno v repli nějaké úplně, jako také ty Guardioloviny, nevím, či na to je priestor a čas. Ako, možno se milí, možno fakt je, ale... <laughs> som trošku viacej skeptický. No. v s tým City pracuje dlhodobo, tí hráč už má nějaké to svoje jadro, které prekopal v tom prvom roku, že urobilo sa veľa odchodov, veľa príchodov, jadro týmu mm. Teraz tam prichádza, kto prišiel vlastne teraz do City? Prišiel Jack Grealish. Jeden hráč ale to jádro týmu, jako Bernardo Silva, Kevin, Fernandinho, už aj hey, Rodri prišiel, ale jako tiež byl jeden z dvoch hráčů možno. Uh, a prostě ten tým sa fakt len doplňa stále toho jedného hráča, ten jeden hráč sa to mm. priučí. Ale tak celé nový, celý nový tým a učiť ich to za tak krátku dobu, no neviem, či na to je ten priestor. Podľa mňa veľmi nie. No určitě na to není takový prostor jako na klubový, klubový scéně. No, tam on se bude muset trošku jako přizpůsobit, že to nepůjde hrát úplně přesně tak, jak, jak chce on. No a... Ale za těch hráčů ale... má velmi ale... kvalitních, to se zhodněme. Hmm. Uh, on je kvalitní manažer, určitě to bude vědět připravit, ale bude to trošku jiná práce, že s těmi hráčmi fakt nepracuje pravidelně a možno musí těch hráčů věci sledovat a mimo svoj nějaký dosah, že prostě telku, alebo je na štadioně, Hmm. úplně jiná výzva, no ale keby si bral dobrý národný tým, kterým by mohlo být právě to Portugalsko, tak... Já si právě myslím, že Portugalsko je pro ně úplně ideální, co se týče jako fotbalistů, který tam jsou. Že momentálně je to nejvíc guardiolovská reprezentace. Hmm, asi ano. Že více víc jak Španělsko. Jako. No a... a momentálně Portugalci jsou hrozně jako takový malý fotbalový. Hmm, určitě ano. Určitě ano, s tím souhlasím, to by a zároveň aj na ten odchod podle mě Santosa 2022 by to dávalo už je zmysel. No, nevím, ale tak kolik má rokov, vieš? No ranec, no. Že dává to zmysel podle mě, že by odišel. Mm, mm, mm. Doufám, že už neodišel. Inak včera, inak, inak včera, ty vole, když se bavíme o Portugalsku, Roncek, viděl si? Jo, viděl. To je král. <laughs> Fernando Santos, Portugal. kontrakt má do 24, to je tak už je dost dlouho ještě. A má 66 hmm. rokov, no. Hmm. 24 euro, ne? Jo, máš, až, on máš hmm. do eura kontrakt. Hmm. Uvidíme. No, bude hodně záležet, jak, jak Portugalci do, dopadnou teďka na to mistrovství no, světa. No, určitě ano. A zase mať Guardiolu, věš, je i pro nich trošku také, že... O, asi večer prestíž, ako mať Santos, as, hej, takže... A by tam podle mě možno byla možnost, tak prečo ne? To, že má kontrakt Santos, neznamená, že ho musí dodržet. A otázka je si vůbec v tu dobu, kdyby tam šel Guardiola, aby tam ještě bylo Ronaldo. To je taky druhá věc. No já si myslím, že Ronaldo končí 20, právě tým 22. Myslíš, že Co? Nie. No akože je v zrepre. Blázen úplně, ne. Ne. Myslíš, že ne? Ty jsi blázen. No neskončí, kámo. Ronaldo podle mě neskončí zrepre. Nevěřím tomu. Já si myslím, že on jako neskončí z repre a bude dál pokračovat na nějaký hráčský tý. On podle mě bude v repre pořád. To fakt? Já si myslím, že skončí najednou jak repre, tak klub. Jako. Já nevěřím tomu, že on skončí. V Katare bude máť skoro 38 rokov. To znamená, že do dalšího šampionátu, který bude 24, bude má 40. Kámo. No, Čo odohrá kvalitní. Já tomu neverím Za měsko, mě skončí. všechno. Já vím, že může všechno, ale za mě, za mě jakože skončí právě potom Katare. Hele, uvidíme. Jako je možnost, že tam skončí a vrátí se třeba do sportingu. Víš, jakože takáhle možnost tam samozřejmě je, ale pokud, ono hrozně záleží, jak mu to kámo bude pálit. Pokud, pokud mu to bude prostě v United sypat jak první, tak druhou sezónu, nebude končit té repre, pojede dál. On pok, hele, pokud bude dávat góly, tak jsem přesvědčený, že nebude končit. Mm -hmm. A ani, ani, ani potom 24. Že on pokud bude, on bude hrát kámo, pokud bude dávat goly, tak do, do té doby bude hrát prostě. Je to možné, no. A podle mě nebude chtít v té repre končit, on, on, kámo je fakt jako by v tomhle je v, je, v tomhle podle mě jako patriot, že, že ne, nebude chtít hrát v týmu a, a, končit v repre, že on, on to bere podle mě, nebo aspoň podle toho, jak to vypadá, tak má Portugalsko jako fakt ráta dává si na tom záležet. A on velmi dobře pracuje se svým PR a tohle je hrozně důležité. Ono samozřejmě logicky dává smysl v té repre skončit. Tak jako jsme to radili jako Zlatanovi. Ale, ale po nějaký stránce toho PR a dlouhodobí jako statusu toho, že tam všichni milují, tak samozřejmě je dobrý tam nekončit. Že? Ako jo, ale na druhou stranu teraz prekonal ten rekord. Chápeš? Čiže toto už má odfajknuté, prídu ja světa. Hele, kdyby ty mistrovství světa vyhráli, tak jsem přesvědčený, že skončí. No to by dávalo. No jasné. Protože to, to už by... Ale on, víš, on, on, už, on už další mistrovství světa aj tak nevyhrá. Věš, to jsou ty posledné. Tak kámo, nehovor mi, že ještě bude na 2026. Kámo, to je opět roků. rokov. Kdo bude 40, to neblázni. To určitě ne. Kámo, určitě ne. Slavičky, náhradník nebezpečný. Ne, na to mají Edera a jiných těchto. Eder, kurva, nezrovnávají Eder a zrovna. Já nezrovnávám, ale prostě čtyři, ne, to jsou posledné majstrovstva světa. Majstrovstva Evropy vyhrál. Decid, tam to nemusí jít zase, ale majstrovstva světa posledné 22. No, já a vy si představit toho guardionu v Portugalsku, že by tam prostě mal běhat v útoku Roncek 40 ročníkám? Ne, no já si dovedu představit, že by tam byl, ale ne v základu, ale dovedu si jakože představit, že bude i na 26. Puh, vůbec. Nikdy. Ne, nefak si to dovedu si to představit. Samozřejmě z lavičky, ale dovedu, dovedu si to, jakože dovedu si to reálně představit. Mm. Taková role Žiruda, kterou kterou měl prostě v Chelsea. Mm. Jako dovedu si to reálně představit, že by mohl být i na tom 26. Já vůbec. Protože reálně, co teďka naznačuje to že by měl končit? Vůbec nicka. No, ale že vůbec nic. No, Zatím nic. On hraje úplně stejně, jak když mu bylo 35 let zpátky. No, zatěláno, zateláno. S tím souhlasím. Mm. Ale je jakože kurva doba? No jako jeno, jeno. Jako... Je, A podle mě ta výkonnost jako půjde postupně dolů, ale no uvidíme, jako já jsem sám s Hele, teďka nám napoví další dva ročníky premiéry. Už už ten první nám hodně řekne. No uvidíme, určitě, jak, ano, jak uvidíme. Ronček no. teďka, on se klidně může stát, že prostě nebude dávat ty góly, že jo. No jasné. Prostě ví, že Alebo možná si čekají, že Ronaldo bude nejlepší střelec, bla bla bla, ale on dá ty góly možná 15, 17. No jasný. A to, to, by byl určitě jakoby fail ze strany i, z jeho očekávání kámo. On tam jde, že bude nejlepší střelec. On tam nejde dávat 15 gólů, že jo? No, ale to bude jakože náročné. Být nejlepší. já, si vsadím, že za mě Ronaldo nebude nejlepší střelec Premier League. Tak se pojďme vsadit. OK, ty vravíš, že bude? Jo. Já vravím, že nebude. Píš do Diara. Tak jo. A mimochodem, pridaj, pridaj výkonnost rovno. Pogba, Bruno, flop, flop. Pečkej, pod, průměr, pod, průměr. <laughs> <laughs> pod průměr, pod průměr. Pod průměr. Pod To je z jakého zápasu tohle vůbec? Uh, Wolves. Jo, ale jakože Pogba byl určitě lepší, než Bruno v tom zápase. Ale, ale pod so, průměr. Taky, ne? Jako taky, ale byl v tom zápase lepší. To tam, tam už nedáváme. Žádné hvězdičky, pluska, nic podobné. Píšu tam, Pogba byl ale lepší podprůměr. Aby jsme to nezapomněli potom, víš. Že ty... Tak potom daj Brunovi, no. tak potom aj z toho prvního zápasu daj, že Bruno byl lepší top. Ale ne, tam byli top oba. No, ale lepší top tak. byl Bruno. <laughs> jedem, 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 <laughs> Ne, Dobře, já to smažu, dobrý, tak byli oba podprůměr. Prostě vlastně, oba byli podprůměrní. <laughs> Sakra. O, fakt, takže počkej tady. Ronaldo nejlepší střelec Premier League nebude kámo. Nikdy. Zabudnite, ja Ronaldo milujem, ale... Si blázen. On nie. Ti to připomenu na konci roku. No, už teraz má kolko stratu. No a kolik? <laughs> Nic, vole. Má, kámo. tam už jedou prostě tak dobrý, bombi. tak Bruno má asi nejvíc, má tři, ale Bruno... Antonio, dobrý, ma, víc go, víc Antonio poleg. má čtyři. Kámo, bude si tím Antonio. Calvert-Lewin má tři. Bruno má 3, Greenwood má 3 Greenwood bude lepší. To je jedno kámo, ani jeden z těchhle nebude nejlepší střelec, ale to jsem naprosto přesvědčený, jako ani jeden z těchhle. Jako kdo s ním může bojovat, tak je Kane, to je jasný, to je prostě Salah má dva. Salach tam, tam, ten určitě je jako hodně to, hodně nabitej. A myslíš, že calvert kdo... je? Ne, kámo, Calvert Lewin nebude mít víc golu jako Ronaldo, ja nenaží, být, Salah a Kane. Ale prostě v první pečce Calvert Lewin podle mě bude. No, já neříkám, že nebude v první pečce, my se bavíme, kdo bude nejlepší střelec, někdo bude v první pečce. No, já nevím, vždycky tak někdo jako, že vystřelí, víš, víc kvalitarel, jako z první sezóna série dal více jako Ronaldo. Vieš. Jo, víš. tady nejsme v Itálii. Bo. No, no právě, že nejsme v Itálii. Nevím, no, jakože, za mě to vůbec nejistý, že by Ronaldo mal být nejlepší, kámo. Jako za mě to stoprocentně bude někdo z trojice Ronaldo Kane Salah. A Lukaku? Jako... A Lukaku, sorry, jo. I jeden z téhle čtveřice. Ale nikdo jiný to kámo nemůže být prostě. To je podle mě... To klidně dám druhou sázku s tebou. <laughs> Ale ta je úplně jednoznačná, jako to nemůžu prostě prohrát. No tak je ten náš nejlepší na hráč, tak asi máš... Ne, kámo, tak počkej, počkej, dáme, dáme, jo, dáme tuhle sázku a... <laughs> a když ji vyhraješ ty, tak je to jako kdyby si vyhrál 10 sázek. Ne, žádný, když prostě, ne, já, když vyhrej, ne, tak jsem vyhrál jednu ne. a ty, když ji vyhraješ, tak jsi vyhrál deset, takže máš deset bodů za to. Ako... to prostě není možné, se nestane. OK, tak to je pro mě, že to se opatí. ty získáš iba jednu a já deset, no. tak here we go. No tak jo, tak počkej znova. Takže nejlepší strelec nebude, můžeme to takto formulovat. Jeden zo štvorice, Ronaldo, Lukaku, Koko, s tím Kejnom to je moc, kámo. No to je úplně nereálný, kámo, no, je jako, to je absolutně nereálný. Já právě to je asi ti snažím vysvětlit, že je to sračka, že jo. Kdyby to ostalo při tom Ronaldovi, tak si povím OK. No, tak ten tam je, že jo, to, to jsme, to, to tam máme. Ale to je prostě za jeden bod, no moje klasická sázka, ale jestli chceš tohle, tak ti za ní dám klidně 10 bodů a já když ji jak mám jeden. Chceš, hmm. nechceš? Tak hele, sázek bude to, toto se zrovna ještě velmi veľa. A získat na jedné 10 bodů a maximálně prehradit jedno, to by bylo byl kretén, som to neriskol. OK tak jo. A budeme fandit všetci od dneska Sony mu, aby se prostě Harry Kane zranil a Sony tam dával prostě 50. <laughs> Dobrý, takže nejlepší střelec nebude, nejlepší střelec bylo, Premier League nebude Ronaldo Kane, Salah ani Lukaku. <laughs> <laughs> to je úplná píčovina, kámo, tohle, já nechápu, jak to může odsouhlasit. Kámo, tak za se to a... risknout a prehradí iba jedno. Chápeš. Ale tak to je takový, že stoprocentní prohraješ, kámo. To není, že stoprocentně prohraješ, kámo. No, že získá jeden bod. Veliko... <těk> 10 Trysat. Trysat. Ne. Získá deset bodů. No. <těk> Čo rozkecáno to sázka. Tak se chukajný, neví, A mě to baví. A mě to těž baví, že to můžeš vykrikovat tomu druhému. jo, právě to je No dobrý, vole, 40 minut, máme první tému, tak kurva. Pojde... Uh, to, toto, uh, Bayern. Jdeš ty. Bayern Nicho, oz, Bayern Nicho získal posilu z konkurenčného Lipska. Marca Sabice podpísal zmluvu do 30. júna 25. Bavory za něho zaplatili 15 milionů eur. V novom týme sa stretnem s so svojím bývalým trénerom Nagelsmanom. Marcel sa pýta na všetko, čo náš klub potrebuje. Navyše pozná filozofiu trénera Nagelsmana, takže mu to uľahčí a klimatizáciu, povedal riaditeľ Bayernu Oliver Kahn. Kakos, ako za 15 milionů sa získat, získať, to je prostě ako získať Ronaldo za 16, skoro. <laughs> akože dokonalý prestup, 27 rokov, plná sila, top hráč v nemeckej Bundesliga, čo si budeme rozprávať, pozná manažera, a myslím si, že Bayern ho potreboval jako sol, jakože neuvěřitelně. Jo. Yeah. Yeah, určitě potřebovali ho hodně kámo a ten nákup je absolutně šílený. dokud měl kurva smlouvu? Netuším, lebo už to teraz nevím dohradat zpětně, že dokedy mal jakože smlouvu, ale když se pozrieme na to, tak z pozície CMK většinou teda hrál klasického středného záložníka v Lipsku. Mm -hmm. dal, ako nevím, či to byly penalty alebo neboli, nevím, či kope minulý rok dal 8 gólů, předtím rok dal 9 mm. gólov to sú akože veľmi dobré čísla na záložníka stredného a fakt v Lipsku hral... je V Lipsku hral väčšinou v diamante stredného záložníka, takže jo, bude je, to úplně v pohodě, dokáže podľa mňa zahrať vedľa, vedľa, Kimicha podľa mňa a kľudne aj na pozícii mm -hmm. Milera, Viem si to predstaviť. Čiže tá záloha Bayernu... A za, za, mne, za mne i na pozici Kimicha. A jako? Aj na pozici Kimicha, určite áno. Určite áno. Čiže dokáže prostě zahrať na viacerých postoch, rozprávali sme sa o tom a tým pádom máme Gorecka, kým ich Sabicer musiala, s tím, že vieme tam prostě alternovať po případě ešte aj s Tolisom do nějakých zápasov, keď sa opäť nezraní. No a tak mm. takisto máme teoreticky aj na pozíciu AMK, na pozícii Milera máme právě toho Sabicera, máme tam uh, Musialu, že poviem to takto, na tri posty je tam 5 hráčov, ak sa nemýlim a to už je za mňa akože dostačujúce pri tej kvalite Bayernu. Je to fajn, je to fajn. Nemyslím, je... že to je úplně dokonalé okno, z Bayernu, ale vieme, že financie ich velmi nepustí a nechcú a do dlhov a mát za 15 milionů sabice ráno, že učte sa všetci ostatní. Kámo, to je úplný skandál. a hlavně v tom Německu prostě kámo, ta liga nikdy nebude zajímavá. No, no nebude. To se prostě nestane. Protože, Protože nějaký nejaký sa prostě vypracuje v jinom týme a prostě Bayern ho stiahne. A jo, tím kámo, já nechápu proč. Dál... jako ono je asi pravda, že chtěl, že on asi chtěl Sabicer do toho No jasné, bajeru. že chce, ale on ví, ale... že v se neposune dále. To je bez šance. Tam... Já vím, ale, ale, kámo ví, že ten borec mohl jít úplně kamkoliv. Jakože reálně. On, on, je fakt výborný sabicer. Já, já, bych se ho dovedl představit ve spoustě jako top klubů tady. No, A to do Bernu jde na lavičku. Jako jde na lavičku, to je fakt prostě. On ne, nepřeskočí Kimich ani Gorecku, nemá šanci. A je výborný, a je fotbalista, ale jde na lavičku. Ani Millera, kámo, si blázen? No, nevím. Ne, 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 ne. A hlavně on nebude hrát tu desítku. Já si musíme, musíme, říct, si, na... musíme si uvědomit, že Sabicer je Gelsmanu hráč, on tam byl kapitána, kámo. Jo, kámo, ale nevystrnadí Millera, to je absolutní no, já by som. Kámo, ty mě... se spostral teďka, ne? Proč? Millera, že by vy... Pr primárně, to ani není jeho hlavní pozice, to AMK. a že by vystrnadil Millera... Kámo, když tak hrál toho, tak hrál dva roky, je absolutní zvíře. Tak hrál toho ofenzívného prostě v diamantě. No way, kámo, no way, že vystrenadí Millera. No, nevím, pozřeme se na prvý, druhý zápas. To už je větší šance, kámo, že posadí Gorecku, ty Tomu ale nevím. Millera prostě Tomu nevím. No, to já taky ne, já taky ne. Ale neposadí za žádnou cenu Millera. No, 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 nemožný to je úplně. To by muselo být Miller první tři měsíce úplný kripl. A to není, no už má gola dvě asistenci, je kreten. No, <laughs> to, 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 to prostě nejde, kámo. Není možný posadit Millera. Takže ty si myslíš, že prostě bude úplně, že lavička, a se tomu nechce věřit. No, ne, za, za mě bude lavičkář, ale první náhradník. To znamená, nehraje Kimich, jde tam Sabicer, nehraje Gorecka, jde tam Sabicer, nehraje Miller, kde tam Sabicer. Takže ano, je náhradník a největší zápasy hrát nebude, pokud se nikdo nezraní, ale i tak odehraje podle mě 40 zápasů za rok. Mně mm -hmm. se to jakože nechce věřit, že by mal, vys... no, nevím. Ale to je rozdíl být náhradník a náhradník. No jasné, rozdíl to, to, to náhradník, že to že, že kdyby no byl víš, že měli by přímou náhradu za Millera, měli by přímou náhradu za Kimicha, on by byl jenom náhrada za Gorecka. Tak to je úplný náhradník. Mm. Ale on bude první volba na všechny tři posty a je jasný, že ty hráči budou potřebovat odpočinek, ty hráči se zraní, ty hráči i během zápasu střídají. Takže on, podle mě, já bych se vůbec nedivil, kdyby odehrál 40 zápasů, ale ty největší, pokud se nikdo nezraní, tak nebude hrát. Mm čo se asi zraní, no. to to hledí právě o to, že je to prostě fakt asi najlepší hráč Lipska, alebo jeden z najlepších hráčov Lipska hmm. za posledné roky, bol kapitán a Gelsman ho trénoval, tak proto mi to přijde také úplně, že neverím tomu, že nebude začínat ani některé zápasy prostě že v základe. A kluk je na úkor toho Já si to bude, misl. protože máš rotaci, že? ale máš rotaci. Ale nevěřím tomu, že přijde semifinál k mistrů a on posadí někoho z trojce Kimich, Gorecka, Miller. No chance. To prostě není možný, pokud nebudou zranění a ne nebo nebudou úplně totálně s formy. Mm, dobré, no. <laughs> o no, tohle se těž... to, tohle bych se vsadil, ale to zase velmi To, těšnou to, těšnou, a to tak, víš, jako. aké bude meritko to, to vie, že... Právě, no to, právě, to, to nejde, změřit. To... Ale, ale co je spíš důležitý, kámo, tak jako letošní přestupák, tak Bayern vzal Upamekána, Sabicera a ještě na Gelsmana. <laughs> no, tro, hráčeho hráčů takže... z největšího konkurenta. No jasný, no dva hráče, jako nejlepší no. asi jejich hráče, plus trenéra. No právě. Takže, takže jako... To je a víš, a keď se ten tým ďalej, tak po tom Lipsku opět další rok teraz přijde, opět se tam vytiahnu další fotbalisti, přišel tam teraz ten šikovný stoper Guardiol, Víš, nový hmm. hráč Lipska už hrává pravidelně jako že už, už nastoupil, je stále mladý, opět tam vypracuje, kámo, dva roky, preč. Dani Olmo už teraz se špekuluje, že půjde preč a to skončil prestup... to No a skončil prestupák. A tak to bude vždycky prostě v tom Lipsku, že oni když. No to jo, hele, ale, ale počkej, mě nevadí, že Lipsko prodává. To je absolutně jasný a uh, jakože s tím všichni počítají. Nevadí, no že prodávají do Bayernu. Mě vadí, že toho a prodali. Ty si věš představit, a totálně že kámo, by hráči... Kámo, za 15, to není, to je totální skandál. No, takovar. no právě, že... Kámo, já když jsem to viděl, tak říkám, kurva, to není dopíči možný. Sabicer za 15. Ten borec má cenu prostě 40 minimálně. No, no právě, Takže, že... Úplně v pohodě. Že si kdyby... Ale ona a tam asi hrála fakt, roli, že měl podle mě musel mít poslední rok kontraktu. Že ho nechtěli potom pustit zadarmo. To je jediná cesta, kámo. Jestli, jestli neměl poslední rok kontraktu, tak jsou úplný kokoti. Protože že už to nevíme zpětně dohled, já jsem si to ani nepozeral, víš? Mm. Jaký... a já mám pocit, že, že měl, já, já, mám pocit, že jo, že, že, že tam měl ten kontrakt. Já nejsem si to pro jistý. Uhum. už toto, že už to nevíme, takže dohledat zpětně, no. Hmm. Počkej, ještě možno. No, kdybychom se zeptali kluků v Bayernu, tak kluci ve skupině Bayernu nám určitě napíšou, že jo? Můžeme to takto zkusit teraz napísať a oni nám určitě odpovědí a napíšu. Akurát už si tam píšu. Takže hmm. chlapci, do kedy má Sabicer kontrakt v Výpisku. Dobré, uvidíme. Hmm. To, by, to by mě jako fakt zajímalo. Ale prostě aj tak je ten princip, že prostě 15 milionů za hráča posilňuješ priamu konkurenci. Věky si představit, hmm. kokos, to ani nemusím v anglicku rozprávať, že by přestupoval hráči mezi velkými týmami, ale kokos, Predstav mi si nějaký tým, kde je prostě najlepší hráč záložník, mě okamžitě napadne Southampton s WordPressom. Věky si hmm. představit, aby Wordpros prestupoval. na, povím to, do Liverpoolu, do United za 15 milionů? Nikdy. A to se zem to nie je přímá no konkurence ne. United. On by šel za 40. No to není no. A kdyby šel takýto kámo, hráč mezi velkými to týmami... Předtý, já bych ho spíš přirovnal kámo k Madizinovi, Ne, WordPress není tak, ale kámo to je lediz, Madizine, protože Lester... Okay to je, není, ještě lepší. Napadal, okay, ok, to je ještě lepší. Ok, to je ještě lepší případ. Mě napadlo WordPress okamžitě, ale Madison je ještě možná lepší případ protože to Lester, a, a furt to není ono, protože Lester není úplně konkurent, to, ale, teo, ale jo, jo, dalo by se to přirovnat, protože Lipsko taky není na úrovni Bayernu, Lester není na úrovni United, takže tam bys to tak nějak Ale nebojí o rovnaké priečky, Lipsko, no, se může podarit, jako v posledních letech bojovali, v posledních letech bojovali o top 4 oba dva. No dobré, ale je Lipsko je, reálně bojuje o titul s Bayernem. No jasně, no, ale tak jako titul pro Lipsko je to stejný jako pro Lester top 4. No, no. No. Jako já si myslím, že to je srovnatelný. No. No je to ale ale stejně představ si, že by teďka Madison měl rok do konce kontraktu a oni ho pustili za 15 Nikdy. do United, Liverpoolu nebo Chelsea. To je absolutně... To by si ho radši nechali, kámo. Nikdy. Určitě ano. Ve glénu Danny Inks má ročný kontrakt hmm. a prestupoval zo Southamptonu do Villa za 35 milionů. No jasně. No. <laughs> to, to je <laughs> to... Práve, no. A mal ročný kontrakt. To je, šílení, to, je šílené. To je ší, ne. Takže jako, jako, to, jak to funguje v Bundeslize, je za mě totální skandál. Ty Štěpán odpísal, že za rok by gratis. No, a hele, to, jsem, to jsem, si právě myslel a OK, jo, ale já chápu, že přestupová politika nebo finanční politika Lipska je jiná. Ať ho chtěli speněžit a on je dost možný, že oni ho třeba chtěli prodat i nám, ale on chtěl prostě buď Bayern nebo nic. Mm, je to možné. To se klidně jako mohlo stát. Ale kámo, ty vole, jako by... Protože když se na to pozrieme tak to za... Sabicer nikdy nevyhrál Bundesligu. Tak pro něho to není mm -hmm. tak, že no, idem vyhrávat někde jinde. Ale on to dál nikdy nevyhrál tu trofej. A víš, že v Bayernu to vyhrá 99%. Chápeš no. mě? Kdyby dosiahl všechno v, bun... v Bundesliga, alebo kdyby to vyhrál aspoň raz, povím to takto, tak možná by nemal tu potrebu opouštět Bundesligu. Ale takto? Když mm. tam nevyhrál nic dohromady? a reálně jde s Bayernem utočit na Ligu majstrov. Já, já, jeho, jeho krok úplně chápu. Já těž. Já se teda vůbec ale druhá věc je, je to, je to Lipsko, no, prostě, že to... Mm. Ne, no, mě, mě, se... Skvělá posila pro Bayern. Za, jako jednoznačně, ale mě by prostě dávalo větší smysl ho tam podržet do konce toho, do konce té smlouvy a pak by šel prostě zadarmo, no. mm. Protože Bayern by někoho koupil letos. Ale na druhou stranu, hele, Bayern to dělá skvěle prostě. Jako, že Bayern přestupový trh, to je prostě dokonalost. A to, že využívají toho, že v tom Německu ty kluby nemají nejsilnější vyjednávací pozici, tak to je jenom jejich síla a dělají to výborně. Ako dělají to výborně, prostě ono ale se řešil... Já si nepodal, že je to jako, že dokonalost Bayern přestupák, protože za mě neposilnili ideálně toto leto, ale vzadom na je posilně jakože výbor. Ale chápeš má? že Bayern pro mňa nezvládal Pozrime si přestupak Bayernu minulý rok. To bolo prostě panika v posledný deň a privedli tam troch hráčov, z ktorých absolútne ani jeden sa nechytil. Či je to Marko Roka, či je to Bounasar, uh, OK, čupojím celkom vychádza s na tu na tu pozíciu, ale chápe, že uh, tiež podľa mňa niekedy, no minulý rok bol úplný škandál. To no to, sa nemůžeme, to byla tragédia, či, sa ale, dohovať, ale, že Flick odišiel. Protože byť najlepší tým na svete a urobiť toto na prestupáku, keď zjavne potrebuješ doplnit tú kvalitu, no neidan a tento přístup je těžně není ideální. Prostě přišel jeden stoper, vnikající. Není, není, ale ta cena, za kterou za kterou přišel, tak je prostě dáno. a to a oni to dlouhodobě dělají, takže prostě kupují. Ty radši totálně pod cenou. A ty kluby v Bundeslize to akceptujou. S tím souhlasím. Takže to je jako velká pochvala pro Bern. A on vlastně se řešilo, jestli přijde. No i do poslední věc, jenom ještě k tomuhle. Tak ona se k tomu řešilo, že měl přece přijít Neuhaus. To se řešilo skoro celý rok. A te, ale Neuhaus by stál 40. No tak oni upřednostňují Sabicera, Abicera, který ho mají prostě za 15. Že jo? A právě nevím, či no Neuhaus nebude na rok v té pozici, co je teda Sabicer. Tak se mi vidí, že ho má kontakt do 23. Je. Ale to on tak idem jako, z paměti, ale klidně to, klidně to můžem pozrieť. do hmm. no 24. OK, tak tam je ještě, ještě čas na Bayern. Hmm. No, jdem dál, jdem dál. Skoro jeden hodinu máme dvě témata pro JT, ty vole. Harry Kane oznámil, že zůstává v Tottenhamu. A vlastně i zůstal? No, vlastně zůstal, prostě ve zkratce zůstal v Tottenhamu. A jeho přímá řeč: V létě zůstanu v Tottenhamu a budu se 100% soustředit na to, abych týmu pomohl dosáhnout úspěchu. Podle nějakých spekulací měl gentlemanskou dohodu s Levým, klub ho ale nakonec neprodal což vedlo k tomu, že dorazil pozdě na předsezóní předsezonní přípravu mm. je to tak? no jako džentlmenská dohoda s Levým je totální sebevražda jako no. Gentlemanský dohody musí dávat s gentlemanama. a, a na papír jo a podepsaných ne tak džentlmenská dohoda je o tom, že není podepsaná, ale já s Levým právě ty džentlmenský dohody dělat prostě vlastně nemůžeš, no, to, to, ne, to nefunguje jak, já nevím jak třeba když Ronaldo odcházel do Realu tak taky on měl odejít už o rok dřív, že jo? A dohodli se, že, že, ještě rok zůstane a potom ho fakt pustili. Ale a takovýchhle situací bylo víc, vlastně Kutýňo byl taky nějak trošku něco podobného. Sice tam to vydrželo půl roku. A, a takovýchhle hráčů podle mě, podle mě jako bylo dost, který jako jim to kluby slíbili a, a udrželi ještě rok, ale tak to v Tottenhamu nefunguje. Prostě to je levý je levý. Je to tak. Je, je prostě levý i ke svým lidem. Ale týká vlastně tomu tak tí mají celkom fajn. Vlastně to ukazuje, to je v prvých troch zápasoch, mají 9 bodů, tým mají celkom fajn. Ostalím tam Kane, mají tam toho Gila alebo Chila, alebo ak se to vyslovuje, Son, Lukas, Jakože zajímavý tým, trošku neurobili ani taký chybný krok za mňa, že OK, není to prostě ta cesta početína, ale po Mourinhoví zobrak Espirita Santa, nie je prostě zlíťah za to na to herné poňatie, podľa mňa, že nie je to prostě taký skok ako spočetý na, na Murínia, tak Mourinho Espirito Santo je za mňa podľa mňa podobná škola, čiže to by tam mohlo akože ostať fungovať. Priviedli Romera na pozíciu stopera, to je fantastický hráč, pretože vieme, že to Tottenham minulý rok mal katastrofálnu obranu priviedli v závere vlastne prestupáku Emersona Royala na pozíciu pravého beka, takže už tam nebude strašiť ani Oriera a zrejme ani Doherty. Emerson je fantastický pravý bek, ukázal to v Betise. Vieme, že prišiel do Barcelony, lebo ona mala vlastne 50% jeho podiel a teraz ho za 30, hej? čiže vlastne on len bar sa odkúpila a hneď zo so za väčšie prachy. Velmi dobrý nákup, těším sa na Emersona v Premier League. Takže fakt ten, tým na papieri Tottenhamu OK, nie je asi taký, že by mal útočit na titul, ale zase keď sa pozrieme na, na, na s so tak to je akože neskutočná ofenzívna zbraň s trošku možno defenzivnějším poňatím hry. Podľa mňa kľudne môže Tottenham, ak teda bude psychika Kejna OK s tým, že zostal, tak kľudne môže Tottenham podľa mňa preskočiť Liverpool. Fakt si to myslím. A... Můžou bojovat, ale stejně bych uh, si vsadil na to, že lidi Ano, Ano, souhlasím, ale podle mě to Tottenham se teraz tím, že Kane zotrval, tím, že privedli toho Emersona, tím, že mají toho Romera, se přiblížil mm. prvej štvorke. Určitě ho, hodně. Jako ten přestupák ze strany Tottenhamu je za mě asi dokonalý, bych i řekl. Mm -hmm. Velmi dobrý, velmi dobrý. Pod, podle mě jako vynikající, protože Gil na křídlo, uh, Romero na stopera a teďka i pravý backup. Za mě, za mě jako vynikající. No, no, no určitě ano. A, plus a, a to jsou přesně ty věci, co jsme rozprávali. Doherty se na tom právě straně velmi nechytil a keď pod uh, Espiritom Santom, po kterým už hrával, se chytit může. Uvidíme, jak to dopadne. Dále uh, ďalej přišel ten uh, Gil. Ako, OK, zatím je to stále iba mladý futbalista, ale konečně nějaké osvěžení uvidíme, či bude alebo nebude produktívny a hlavně ostal Harry Kane. Právého Beka jsme kritizovali dlhodobo, že je to prostě slabina. Přišel, Stopera taky. Stoper, stoper, to ani nemusíme rozprávať, akože stoper to bol absolutní škandál. Přišel nový hráč, keď si to celé sadne, může to být za mě velmi zaujímavé. A hlavně ta kombinácia Sony, Kane plus ten zvyšok týmu môže podle mě dorovnať Liverpool, ktorý má asi lepší káder, ale mohli by sa im vyrovnať. Fakt by sa im mohli vyrovnať. Hmm. Uvidíme. Uvidíme. A pozdravujeme si ty, které nekupilo útočníka. <laughs> Pojď, uh, trenér The Blues Tomas Tuchel vyzvihl kolektivní výkon uradujícího šampiona Ligy Majstrov, který je v tabulce s so výzvou 7 bodov druhý o za West Hamom. Hráči ukázali obrovskou vůli, je diel celého kolektívu. Po gole Kaja a jsme byli na koni, přivizdilo nám však přísné vyloučení. Červená karta pokazila celý zápas, rozhodca usudil, že James zahral na bránkovej čále rukou. Podle môjho názoru VIR malo skúmať celú situáciu oveľa dlšie uviděl německý kormidelník. Potešil ma všetko okrem konečného výsledku. V prvom počase jsme hrali výborne a v druhom veľmi dobre, ani to však nestačilo na víťazstvo. Ak hráte 45 minut proti 9 hráčom supera, je to vždy nevyspytateľné. V koncovke nám chýbal väčší pokoj. Možno to je spôsobené tým, že je iba začiatok sezóny. Uvedol z Liverpoolu Jurgen Klopp. Videl si to ruku alebo nevidel? Viděl, no. Penálta, a... idem otázka, penálta, Kámo, já doteďka v tom nemám jasno, protože vlastně nevím ani, jaký jsou pravidla. Ono takhle, když se na to podíváš, za mě jsou dva pohledy. Ten první je, když se na to podíváš čistě úplně, že podle pravidel, který já znám, tak pokud se to dotkne těla a potom ruky, tak by to neměla být ruka. To je Takový je výklad pravidel, pokud se nepletu. Možná, že se pletu, ale myslím, že pokud se to dotkne první třeba nohy a od nohy se to odrazí do ruky, tak by to neměla být penalta. To je tak, jak já si představu výklad pravidel, nebo jak to v posledních letech bylo. Druhá věc je, že ta ruka evidentně a úplně jasně zabránila tomu, aby míč šel do branky. Kdyby tam nebyla ta ruka, tak je to gol. Mm -hmm. A to je fakt. A teďka co je vlastně správně, co je důležitější? Protože tam máš dvě pravidla a on jedno neporušil, ale druhý porušil. Mm -hmm. Kámo, já sám nevím, já, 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 já reálně já jsem na to koukal a říkám, ty vole, vlastně když udělá oboje, tak je to správně. Protože on fakt šlo to od nohy do ruky, což je, že by to neměla být penalta, ale bylo to jasné zabránění gólu a tomu gólu zabránila ruka. To je taky fakt. A teďka rozhodni se. Nevím, nejsem rozhodčíkám. Tady že... v tom fakt se ne, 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 nepřikláním ani na jednu stranu. Mě červená karta, že... karta přišla prísna, ale keď se na to podaříš potom z úplně jiného pohledu, tak ak by dal iba penaltu a vlastně James zabránil jasnému gólu, tak byla by penalta, mm -hmm. která je stále iba hop alebo trop. Jo. A to mi přijde jako nedostačující trest. Chápeš má, že ty vlastně zabráníš jasnému gólu, doslova, ale stále kope žíba hmm. penaltu. Jakoby jo, ale za mě je podle mě rozdíl, když tě to takhle trefí do ruky, no, nebo no, to, no tou rukou. to To, je to další věc, že on to nechytil, umy... <laughs> to nebyl Suárez proti Gáně na majestrovce no, světa jasný, 2010, no. že se vysloveně potom hodil. Alebo myslím, že to byl teraz, nevím, či to byl Chamberlain alebo Gibbs v zápase proti Chelsea, čo sa vysloveně hodil jako bránkár. Hej? Jo, oni si je pak spletli. Oni si no. spletli, <laughs> to, to, už je další věc, že si ji spletli. Hmm. Já ja sám nevím, teraz, tam házal, myslím, že to byl Gibbs. Nevím, ale... Doufám, že to čem to z nich byl, ale to, to jsou úmyslné ruky, tam je to za mě jasné. Toto je také, hmm. že nebyl to úmysl, ale zabránil fakt jasnému gólu. a dát iba penaltu, když zabráníš gólu, který by padl, no nevím, či je to dostačující, když tam to podíváš z tohoto pohledu. No jako já v tomhle případě taky nevím, ale na druhou stranu tam máš to pravidlo, že když se to dotkne nejdřív... Části těla a potom ruky, tak to není penalta. Tak v ten, a v ten moment vybírej si ty vole. Ty, ty pravidla prostě nejsou jasně nastavený. A víš, co mě sere, že to prostě mě úplně vytáčí, jak funguje komise rozhodčích, kámo. To je, to je, ty vole, víš, že nevím, proč to není víc transparentní, proč prostě nevystoupí po tom zápase někdo, já nevím, kdo mě úplně uprdele, kdo to bude, ale někdo, kdo má na starosti rozhodčí a neřekne, takhle to mělo být a proč ta penalta je, že důvod, proč ta penalta jakoby byla. Že chápem, že když to dotne těla a ruky, tak prostě to nemá být penalta, ale bylo to jasný zabrání gólu a zabránění gólu je víc, než to, že se to dotkne první nohy. A všichni, jako dobrý, stejně někdo bude píčovat, ale aspoň lidi budou vědět ten důvod. Ale takhle všichni jenom spekulujeme a vůbec nikdo nevíme ani, proč to bylo. To reálně nikdo neví. Hmm. Takže víš, mě, mě, úplně, mě úplně vadí takový to na oko chránění rozočích, že rozočí jsou uh, něco, něco jako v, nevím, uh, no to je jedno, prostě že jsou něco důležitého, nebo jsou vlastně jako důležitý, říkám, že nejsou důležitý, ale jsou něco nedotknutelného a že je se nesmí kritizovat. Ale přitom podle mě jim by mnohem víc pomohlo v momentě, dobrý, tak třeba udělal chybu, ale dobrý, udělal chybu, stane se ty vole. Ale kdyby fanoušci víc chápali, jak přesně to je a aby v příští situaci už věděli, co se stane. Mm. Víš, Vím, mít nějakou tu konzistentnost, no, podle no, mě asi, to je největší. Problém. Asi na Premier League v oficiální stránce, teda mm. snad to taky není, ale myslím si, že nevychází za žádné, že official, official statement Víš, že prostě je nějaká sporná situace a ví, mm. od těch rozhodcov nějak, nějaká zpráva to tam asi neho... Lebo práve po týchto momentoch, ako je ta ruka Jamesa, by sa patrilo, ak to tak je, tak sa ospravedlňujem, ale by sa minimálne patrilo na premierleague.com uh, zverejniť správu, na základě akého pravidla, alebo na základě akej situácie, akého toho pohľadu, bla bla bla, bolo to rozhodnutie správne, alebo možno yes. aj nesprávne. Já ja nevěřím, jak to mm -hmm. vychádza a jak to vychádza, tak by se to malo asi nějaké viace promovat, protože ku mně jako k fanuškovi Premier to nedostalo a neverím popravdě, že něco také vychádza, ale mm -hmm. bylo by to podľa mě velmi správné, kdyby by se při týchto o, takýchto fakt sporných situáciách, tých rukách hlavně, fakt vydalo prostě nějaké official statement, že na základě tohto pravidla, tohto pravidla, tohto, to bolo udelené tak, možno to nějak komunikovat aj s tými klubmi, aby to oni spropagovali na tej svojich stránkach alebo niečo. A možno by viacej fanúšikov bolo takých, že viac spoko. Určitě, jako, jako 100%, Já, jako, jednoznačně. Prostě tam a co se mi páčilo, to myslím, že bylo uh, spísané uh, opět k té nepopulárnej superligě, ale myslím, že tam to bylo tak dohodnuté, že vlastně rozhodca má respektive že bude komunikovať svoje rozhodnutia vlastně, ako to vidíte v NFL. Že vlastně rozhodca mm -hmm. do mikrofónu na celý stadion rozpráva, co se vlastně stalo, alebo také niečo. že to rozhodnutí je. To je, super to je prezentované fanoušky. Jako. Uh -huh. A také to něco by opět sport sprey. je pro fanoušky přece. Pro koho Kojnýho se to hraje. To se hraje pro fanoušky reálně. chápu, chápuji, co řekne bla bla, bla fanoušci toto, to, ale i hraje to pro fanoušky. Kdyby na to nikdo nechodil, nikdo se nedíval, tak se tam můžou kopat, jak chtějí, a můžou si kopat stejně jako já si chodím tady kopat, na záhradu, nikoho to nezajímá, to nikam nedávám. Uh -huh ale, ale podle mě je hrozně důležité komunikovat to s těma fanouškama, přece nemůžeš v nějaký rozhodnutí, na kterým fanouškům tyhle závisí celý víkend, vsadím se, že půlka fanoušků Chelsea nebo tři čtvrtě mělo prostě skurvený víkend kvůli tomu, že byli na strany. a ani neví proč, a to je nejhorší, když nevíš proč, Jasne. Nevíš ten důvod si řeš, OK, dobrý. Tak někdo něco posral a tu chybu každý to dokážeš odpustit někomu chybu. To je prostě, to se stane, to je život ale co mě vadí je to, když vlastně nevíš vůbec, na čem seš a nevíš, proč se to stalo. To je úplně nejhorší. Souhlasím. No, takže tak. Uh, talent Barcelony odešel. Demu jen opět peníze tvrdí Kuman. Uh, Moriba se loni usadil v první týmu Barcelony, nyní ovšem odmítl nový kontrakt, jelikož požaduje vyšší plat a čím dál hlasitěji se mluví o jeho odchodu s tím, že nakonec odešel do Lipska. A ta suma, nevíš, kolik to bylo, to bylo něco okolo 16 milionů. 16 milionů. milionů, ne, 16 milionů. Jo. Jo. Uh, mluvil jsem s ním před dvěma nebo třemi týdny. Spíše jako člověk než jako trenér si myslím, že jeho situace je hrozná. Je mladý, měl šance hrát v první týmu je budoucností tohoto klubu. Nehraje není s námi. Vím, co mu klub nabídl. Moje rada pro 18-letého mladíka je taková, že peníze nejsou nejdůležitější. Nejdůležitější je hra, to byl můj zkaz. Spolu s agenty se však rozhodl jinak. Jsem zklamaný. Více věřím ve fotbalové záležitosti, než ve smlouvy. Pro někoho v jeho věku by peníze neměly být nejdůležitější. Podepisuju se. Jednoznačně jsem zkumanem tady. Uh, jo, finance jsou důležitý, peníze jsou důležitý. V momentě, kdy ti je 18 a kdy máš celou kariéru před sebou, máš velkou šanci hrát pravidelně v té Barceloně, protože před ním byl prakticky jenom De Jong. Tak, tak pro mě pro mě podle mě podepsat jako menší smlouvu vůbec není nic jako špatného A na, navíc jde z Barcelony do Lipska a v ubou klubech bude mít podle mě podobnou roli. Já si právě že nebude... že myslím, že taky talent jako je Moriba hmm. bude v Lipsku hrávat už od svého mladého věku pravidelně. Jako no Pojďme takto, to... Nesouhlasím no. s těmi financiami, že chcel velké. Otázka na ako bol... Kolik mu ten kontrakt dávali? Moriba je prostě brutálně velký talent. Má 18 rokov mm. a je hrál v Barse. Albo v to je jedno, ale hrál. Je to brutální talent. Já ja Moribu registrujem už asi od jeho 16. rokov, že takýto hráč mm. je v Akademii Barcelony, to je pravděpodobně skvělé. Ale ok, nesouhlasím s tím, že ty peníze asi mali. Druhá věc, že Barcelona je v šetriacom režime a možno fakt ten kontrakt byl jakože velmi slabý. Nevíme. A další věc je ta, že ok, možno to nebylo správné, že v Barceloně. pozrěme se v akom stavě Barcelona a ako dokáže on, ako by on dokázal rozvíjat svůj talent v Barse a ako ho dokáže rozvíjat v Lipsku, kde bude hrát základ a bude ho hrať. To mi věřte, no, bude tu, hrať. Hele, jako takhle, souhlasím s tím, že v Lipsku bude hrát o něco víc, ale nemyslím si, že to bude nějaký obrovský rozdíl, Fů, protože on by letos kámo. v Barceloně hrál ranec. Kámo, kdo je před ním? Jenom de Jong. Tam nikdo jiný není. Včetný. No dobré, ale berme si to tak. To ostal Kutýňo. No, no ostal ale Kutýňo, kámo, bude hrát podle mě v útoku. Jako. No případně se bude točit s Pedrem. Že víš, že stejně tam bude. Buď Pedry nebo Kutýňo, jedna pozice. De Jong nebo Moriba, druhá pozice. A teďka nevím, jestli Moriba dokáže zahrát i Busquetsovou pozici, to nevím. To, nevím, to, to tak určitě ne. No. no, takže v tom případě, on by byl prostě backup za De Jonga, No, ale že? backup za De tím, každý, že, ale No ale počkej, ale s tím, že i De Jong může zahrát tu pozici. A podle mě, v momenti, kdyby nehrál Busquets, tak tam nedá pianiče, ale dá tam De Jonga na pozici Busquetsa a Moriba by šel na pozici toho De Jonga. že podle mě byl jako první náhradník na tyhle dvě pozice, kámo. A já upřímně bych byl mnohem radši v téhle pozici v Barceloně. Jako. Hmm, já, jako, jako, já, já upřímně zvlášť zvláštní stav finanční situace není ideální, což je pro ní jenom dobře, protože se tam nebudou kupovat žádný velký další hráči, že jo, a budou se teďka dávat ty šance mladíkům, protože to, na to bude Barcelona totálně tlačit, že jo? oni budou muset dávat ty šance. No jasně, tak vidíme, mladíkům. že už Yusuf uh, Demir má jedenáctku v Barse a, no. a prostě hraje, hej. Ako, no. Je to tak, jako, že rozpropon, nevím, že fanouška Barcelony Moribu teda neznášají, ale za mě kludně to může dopadnout tak, že prostě Moriba bude svetový hráč. Nechcem to úplně prirovnávať k tomu menu, které tu často padá, ale z časti by to mohlo být niečo jako prípad Pogbu. Ja vím, že tam oni rozprával Pogba a Rajola, že to nebylo o peniazoch, ale možná z té části kámo, aj bolo. kámo, Tak s tím absolutně, ale absolutně nesouhlasím, že Pogba nedostával šance. Pogba reálně nehrál, on byl v B. -čku. Byl v B -čku a před ním byl Cleverly, který byl úplný crippled. Ale bolo mu slibované, že hrať bude. Nekámo to, ne, ale, hele, tam, i, tam to ne, u co se týče pokby, tak tam to ne, nebylo, tam i, i, myslím, že i z klubu šlo, že to jako nebylo kvůli penězům, že on tam šel kvůli tomu, že nehrál. Mně se právě zda, že to bylo. Může nehrál. nebo jak je, či, jsem čítal knihu toho uh, Fergasona, tak tam no. bylo, že ako prebíhali ty jednání a že prostě chceli nějaké peníze a on tam vlastně i povedal, že Rajola je prostě shitbag a tyto pičoviny, že to bylo také otrasné kámo. vyjednávání. Já jako věřím tomu, že Rajula je čurák, ale já tomu fakt nevěřím, že. Protože já si pamatuju, to byla bolo, to bolo ještě situace, kdy já jsem sledoval to Bčko, kdy jsem koukal. Ako určitě, určitě kdy... bylo moribové. Kámo, pokva, jako já ti to řeknu, ty vole, když, když já si pamatuju zápas, kdy hrál ty vole Parji Sung a Rafael, střední záležníky a Pogba nehrál, kámo. Já vím, to byl proto vím, že určitě by Moriba prostě měl asi, úplně. že Moriba by mal asi veču minutáž. Mal by veču minutáž. asi se se Pukba žádnou, jako, otázka, to Pogba neměl žádnou. ale, otázka, ale z otázka, víš, Pogba mal těž 18 rokov, hmm. A prostě Ferguson mu povedal, že hrát bude, byl součástí plánu. Ok, možno by začal hrát v 19. Kámo byl takovou ale... součástí plánu, že hrál ze střední záloze radši Rafael a Sungon. Žádnou součástí plánu nebyl, on prostě vůbec nehrál. Ale myslíš, že by taky talent, myslíš, že by mu Ferguson nedal šancu? Takému talentu? No asi jako dal, ale jak máš ty vole přemýšlet nad tím, že budeš hrát, když ti to někdo slíbí, a ale potom ti hraje pravý back a levý křídlo před tebou. Dostanou přednost. A ne nehledě na to, že první volba je úplně hráč, který je mnohem horší než ty. A hrál v základu. Cleverly myslím teďka. A to, to je prostě, ej kámo, za mě tahle, tahle situace právě, já si to doteďka pamatuju, já jsem to, já jsem to třeba Pájovi nikdy nevyčítal, že odešel, protože, protože on prostě chtěl hrát, on přišel do Juventusu, kámo, on hned hrál, že to tam nebylo o tom, že něco možná. On no, hned ale 27 zápasů, 1700 minut, to není až tak vela. Ale hrál. Mm -hmm. Otázka, nemá by tolko minut aj v Manchesteru? Podle mě ne. Podle mě ne. Ale může to, nevím, hele, podle mě ne, možná jo, to už je otázka jako spekulace. To už je otázka spekulací, no. no. Hmm. Protože, jak si vzpomínám na rok to... 2012-2013, který je taky, že si ho pamětám už jakože dokonale, Hmm. Tak vlastně pol sezóny jsme hráli s dvojicou Kerik Cleverly, s tím, že Kerik byl totální boh, ale Cleverly byl prostě iba průměrný futbalista vedle něho a jiná alternativa tam nebyla. Anderson byl vždycky out, Fletcher byl chorý a to bylo vlastně všetko My tam na konci hráli s Rúním. A byl tam Giggs, který hrál každý pátý zápas. <laughs> Nehrál by Pogba Fakt, lebo našu no. zalohu zálohu tedy ťahal Kerik. To bylo celé o No ale to, kámo to stejný bylo už rok předtím, ale a stejně nehrál. Víš, reálně nehrál a i když se tam někdo zranil, tak právě pak přišly situace, kdy tam hráli úplně hráči, úplně prostě jiný, že... Co, tam jako vlastně vůbec Když se na to pozmeme zpětně, tak si povím, že ano, hrál by. Když se na to pozmeme zpětně. Pardis už v týmě nebyl, Fletcher byl out, kagava nemohl hrát středného záložníka, protože to neměl fyzické parametry na tu dobu. Já si myslím, že, že by ta pozice pokud byla lepší protože talent, ako je Pogba by za mňa hral. Uh -huh. Ale ako to už je, to je to už že je ťažko no. ťažko povedať. No ale si, no. trošku akože, aspoň trošku ta tá podobnosť tom, s tým Moribom tam je. A verím tomu, uh -huh. ja osobně fakt tomu verím, že Moriba dokáže lepšie napredovať v svojej kariére v Lipsku ako v Barse. Hoci si poveme, že ty si prvý nahradník do zálohy v Barse, že čo ti práši, ale v Lipsku za mňa bude hrať základ. Mm. Oh. Protože být cover za Dejonka nechceš. N nechceš. Fakt. Ale za mě to není, ale já vím, ale za mě to není cover za Dejonka. Za mě to je cover na, na, dvě pozice uprostřed zálohy a jsi první náhradní. Nemůže hrát Busquets, hraješ ty, nemůže hrát Dejong, hraješ ty. A tím, že nemůže hrát Busquets, tak to jenom Dejong se posune do té defenzivnější pozice. Hmm. To je jakože můj zase pohled a za mě hrát v Barceloně tuhle pozici prvního náhradníka na dva posty je za mě víc než hrát Lipsku základ. To je zase jako by trošku jiný, jiný pohled. No. Mm. Zvlášť na tu finanční situaci, kdy oni tam nekoupí příští rok top středního, nebo teďka možná je, když tam není modeba, ale kdyby on by dostal tuhle, tenhle rok šanci a kdyby se chytil, tak by tam určitě nekoupil někoho top do středu zálohy. Prostě. Oni budou jenom, oni právě, právě teďka je ta největší šance pro všechny odchovance Barcelony, že budou ty šance dostávat a právě teďka je podle mě ta nejlepší možnost pro mladý kluky být v Barceloně, že teď oni budou ty šance dostávat. Teď Faty dostal desítku včera. Mm, to ano, pozrám si teraz zostavu Barsi v posledním zápase a je tam na lavičke do středu Pola Gavi, který mal fantastickou přípravu, on je skoro taky, že ofenzivnější, je tam Push. Mm. Je tam Niko González, ktorý je vlastně defenzívny záložník, to je vlastně alternativa za Buskeca zřejmé. Hral Roberto de Jong Buskec. Mm -hmm. hmm. Asi by hrával častejší, No, Otázka, neviem, ako hral Niko González v příprave, fakt nevím, ale vím, mm -hmm. že Gavi ho strašně chválili. On má iba 17 mm -hmm. rokov borec, ale čo vím, tak by mal být ofenzivnější záložník. Nevím, jaká by byla minuta až Moribu, za mě bude ďaleko mm. větší a v Lipsku. No to bude, to bude by lepší. No. Takže nemusí to být za mě až tak zlé rozhodnutí. Hmm. Jakože není to podle mě nějaký skandál, ale... Tak pro fanoušku Barcelony je. Oni mori budou brutálně a tak jo, dobře. Hejtova. Tak samozřejmě, stejně jako pro nás fanoušky United byl skandál, když Pogba odešel. To je přirozený, hmm. že pro fanoušky je. Odchází obrovský talent, to je jasný. Ale když to beru jako z jeho pohledu, není to úplný skandál, ale já upřímně bych si vybral tu, tu variantu zůstat v Barceloně. No. Mm -hmm. Uvidíme. Takže. Uvidíme, no. Pod Juve. Juve odštartoval éru bez Ronalda šokujúcou prehrou. Wow. Fanúšikov a hráčov moutně vypískali. Po odchodě lídra týmu Ronalda inkasovali futbalisti Juventusu Turín ďalšiu tvrdú ránu. V druhom kole talianskej série a šokujúco prehrali na domácej pôde s nováčikom z Empoli 01. Po zápase si hráči starej dámy vysloužili od fanúšikov moutný piskot. Vyrovnat sa s odchodom Kristiana nie je jednoduché, no život ide ďalej. Nemôžeme stále myslieť na to, že sme prišli o oporu týmu, musíme sa naučiť hrať bez neho. Proti Empoli jsme dostali facku, která nás může posilnit. Nemyslím si, že současnému Juventusu chýbajú osobnosti. Mus však musí hrát viac jako kolektivu, uvědol Massimiliano Allegri. Když jsem ještě, možno někdy jsem to povedal, ja nevím, koncom roka, že Juventus je na dně, že cesta jde asi iba hore, tak si to popravdě už nemyslím. Že podle na dno je ještě hmm. hlubší. Jako já jsem byl přesvědčený, že budou lepší, než odešel Ronaldo. Za, za, mě, za, mě, jako pocítí prostě tu, tu ztrátu toho Ronalda a, a kámo, úplně jsem měl, já teďka přeju, aby Juventus skončil kámo třeba desátý, já vyloženě já teďka fakt, <laughs> tak to neskončí, kámo potom, já. protože ne, já vím, že ne. Kámo, ale po tom, co jsem viděl, co fanoušci Juventusu předvedli, no, jasne. předvedli na tom posledním zápase, to jsem si řekl, že jsou úplný kokoti, kámo. Ale To byl ten poslední zápas, kdy Ronaldo bol na lavičke a dali čtyři góly a hovorili, že by to na to zvládneme? Toto myslíš? Ne, myslím, myslím to, když už Ronaldo odešel, a byl to právě tenhle zápas tím s tím Empoli. Aha, já si myslím, že to byl poslední zápas minulé sezóny, lebo právě ten ne, zápas odštartoval ne, ne, ne. to, že vlastně Ronaldo, či vůbec potřebujeme, lebo Ronaldo seděl, oni hrali Oligu uh -huh. Maestrou, Ronaldo seděl na lavičke, alebo nebol ani na, ale ani nebyl na lavičke možná. A no. oni dali 4 góly, alebo koľko, ne, tam totálně toho rozstrelili toho supera A práve vtedy mm. začali ty reči, ne? že no oni se začali vtedy reči, ale vtedy to bolo také, mm. že to potrebuje Ronalda. a pamätáme si Ligu majstrov, všetci stali od Ronalda, aby on to vystřelil sám. Mm. Čiže no velká asi no, veľká čas nevážila Ronalda. Kámo většina kámo úplní magoři to jsou a, a hlavně já jsem viděl víš na, právě ten zápas Empoli Ronaldo už tam nebyl lidi si kámo přepisovali drezy toho Ronalda mm -hmm. měli tam že jiný nápisy že třeba to přeškrtali a tu, ten dres Ronalda napsali tam třeba Baggio a tak. Mm -hmm. A, a, nebo potom ale i, i jiný změny, kdy, kdy prostě tam třeba přepsali nějaký písmeno a tak dále, jako totální disrespekt k hráči, který za, za, tři roky vole, dal víc gólů než drtivá většina hráčů za celou kariéru v Juventusu, ty vole. Mm. A jakože totální disrespekt k němu a No a to bylo pro mě asi jako to hlavní, kde prostě v momentě, když se takhle zachováš k hráči, který byl suverénně tvůj nejlepší hráč na minulý tři roky, jako ty vole, minulý, minulý rok byl v týmu, kde byly úplný kriplové, tak byl nejlepší střelec celé ligy, když ten tým absolutně nefungoval a nebýt jeho, tak ten tým v žádném ale v absolutně, v žádným případě není v top 4. Ale to je totálně bez šance, že by tam byli. Vždyť ty vole, ten kár Dybala dal ty vlastně dva góly za celý rok, kam. Mm -hmm. To je a prostě víš, a na něj nikdo nic neřekne. Všichni drží píču a jsou z něho hotoví. Víš, takže a dal dva góly, jako jakože... No prostě juve, takže kámo a já po tomhle, co jsem viděl, nah, nah, já jsem jakože totální anti juve, jakože totální, takže já, já ty vole, jsem mega rád, že minulý rok vyhrál Inter a potom, co jsem viděl, jak se ty fanoušci zachovali, tak já samozřejmě number one AS řím, kluci, co za zatím, <laughs> to jsou prostě milá, prostě Mourinho je král toho milu, takže number one AS Řím, ale potom kam, kdokoliv jiný by to vyhrál, tak jim to přeju. Úplně komukoliv, kdyby to mělo být je jedno Inter, AC, ale to... aby som Juve iba, alebo, alebo aby jsme Juve iba nekritizovali, uh, tak chcem pochválit příchod Mojsekina za nějakých 20. Uvidíme, či to vyjde, ale aspoň to nebolo riešenie situácie, že privedieme Jacka, Žiúda alebo niečo, ale bolo to, bol to príchod hráča, ktorý mal v Paríži velmi dobrú sezónu. OK, bol to Paríž v Ligue 1, to je další věc, ale že nešli takovou cestou, že fakt bereme nějakého tam starého hráča, ale že hmm. zobali mladého, velmi talentovaného futbalistu, který v minulosti mal v Juventuse nějaké disciplinárne problémy, ale z toho je už asi vonku. Přišel tam určitě ako lepší hráč, skúsenější a že hmm. má potenciál, že ideme něčo budovat. Už je tam ten Kiesa, jo. je tam stále pomerne mladý Dybala, 26 rokov, 7, pomerne, je tam fakt ten Kiesa, je tam Kulusevský, je tam teraz ten Moiseken, je tam stále De Ligt, velmi mladý futbalista, přišel mladý Locatelli, stále aj McKenny je ještě mladý, že to Artur je tam, že to jadro týmu postupně sa mení. Už koľko jim to bude trvat tomu Juventusu, aby se dostali na to v úroveň, alebo že kto z těchto hráčů všetkých se chytí vůbec, to, to my nevíme. Ale minimálně sa konečně vydali na tu cestu, že aj hráči v základe alebo velká část těch hráčů v základe, je už poměrně mladá. Nevravím, že všetci, nevravím, že Kieliny nebude hrát stále základ, ale aspoň sa už vydali tou cestou. A my jsme to už hovorili před dvomi rokmi, myslím, že by se tou cestou mali vydať, ale teraz to je také, že úplně že, drastické za mě už. Hmm, hmm, hmm. Ne s tím souhlasím, to se mi líbí a ten přístup jako sekina, to je skvělý no, přestup jeho přístup asi už tak skvěle nebude, uvidíme. No, otázka je, že... Ale, jeho přestup, to je, to jako výborný, jako to je jednoznačně, prostě to je správný tah a právě jsem čekal, tam přijde jako nebo někdo takovej. A to já, já jenom... Manžukyč byl vysazený, No, to já teďka jako budu vysazený jenom z to, co... Ten disrespekt Ronaldo, já prostě... Ronaldo je Boris, na kterém jsem prostě vyrostl a, toto. a to je jedno, i kdyby to udělal kámo někomu jako jinému, kdo, kdo je fakt by legenda totální. Mm. kdyby to udělali Messimu, i kdyby to udělali, já nevím, vole, Kevinovi v City nebo něco takového, prostě, tak ne, prostě nemám rád, když je někdo totálně disrespektovaný a tohle jako, jako vrchol jakýokoliv totálního disrespektu a a, a ty fanoušci z toho vůbec jako mm. že jasné, ale já, bych to chcel teďka, jako to povědět, že jeho, to jasné, že prostě ta ofenzivní trojica, povím to, Kiesa, Mojseken, Dybala a z lavičky hráči, jako nevím, Kulusevský, zkušenosti uh, Moratu, které prostě má Může být ta cesta směrem akože nahoru, ale nemyslím, že to bude trvat rok. Ale je tam jo. aspoň to, že ideme něco budovat. Podle mě na ten tým. Urč, Určitě, Určitě jdou správným směrem. Teďka otázka, kdo z těch hráčů se chytí, ale jdou určitě správným směrem. Není tam žádný džeko a tak dále, mm. takže souhlasím. Uh, Toreira bude vlastně hostovat ve Fiorentíně, to je vlastně tvoje věc, asi. Jo, uh, no, to ve zkratce Toreira bude hostovat ve Fiorentíně a mají 15 milionů obci na jeho nákup je to obce, kterou můžou aktivovat a nemusí Fiorentina. prakticky v Arználu už brutálně dlouho jako Torreira, nebo ne brutálně dlouho, ale minulý rok už někde hostoval. V Atletiku. V Atletiku, jo. No a prakticky tam s ním nepočítá. Jde na hostování zpátky do Itálie. To je za mě dobrý. 15 milionů není moc. Na druhou stranu, po tom, co ani minulý rok v Atletiku nehrál, tak se za ní moc vyskakovat nemůžou vlastně jako takový průměrný obchod, jako není na tom, ne, nedá se říct, že by to bylo vložené špatně, ale nedá se, kdyby ta obce byla povinná, tak bych to řekl, že je to velmi povedený, ale takhle je to prostě, že no, když se prosadí, tak za ní dají 15, no. Mm -hmm. Souhlasím. Arte, tak. uh, Arteta, dokedy vydrží podle těba? No. Zajímá dva měsíce. Tu další pre pauze. No. Už bude out jestli se nezvednou, tak jo. Cesty podle mě už velmi nie je zpět, možno ano, ale treba si uvědomit, že Arsenal investoval 100 165 milionů. To je velmi veľa. 137, ne? 165. A nebo to byl mož možná... Net spend, spend net, spend net spend je 135. je 135. Investovali Aha. 165 miliónov do hráčov ako Ben White, Odegaard, Ramsdale, uh, Tomiasu, čo je vlastne stoper z Bolonie, uh, Lokonga a Nuno Tavares. Jsou to velké prachy, uh, nějaké očekávání tam už prostě musí být a nemůžu být poslední hmm. bez streleného gólu v Premier League. To, to no, už tak mají největší spend v celý lize že jo? No, právě. A to neznamená, že ten káder byl tak kvalitný, hej, že už brutálně posilnili už kvalitný káder. To tak nie, oni vlastně posilnili průměrný káder o 160 milionů, čo je ale dost a malo bych to někde posunout ale zatiaľ to vyzerá, že to neposunul tých 140 milionů, Uvidíme, ako to bude v ďalších, poviem to, piatich zápasoch, ale nevyzerá to, nevyzerá to s nimi vůbec, ale vôbec rúžovo. Či, či, je to Artetom, neviem. Či je to někým jiným, neviem. Ale ten tým prostě je slabý. Aj keď na papieri nevyzerá na až tak, tak no. zle. No, na papieri vypadá skvěle, že jo? Hmm. Asi tak. Uvidíme, čo Arsenal já fakt neverím tomu, že Arteta zůstane manažérom dlhší jako do decembra, alebo do nového roka. Fakt tomu neverím. Kámo, nevím. dám si asi tu Sásku? Dám si asi challenge na tom, na, na manažerovi na novém. Kdy vůbec vychází nový manažer? Někdy v novembri. No, tak si asi dám a budu hrát za Arzenál asi. <laughs> Protože oni jsou teďka fakt, že, že nejsou, nejsou silní a to by mohla být docela sranná. No, ale tak víš, stále tam můžeme těch kvalitních hráčů. No jasný, no. Ale silný nebudu, ale taky víš, když budeme tam párty a v zálohe, tak... No, no bude... se s tím dát nějak hejbat, no. Jo, hejba, no. no, asi si to dám, no. Takže, takže tak, nám pak vědět, jestli se Arsenal vyhrou ligu mistrů. <laughs> <laughs> pozdravujeme Viliena, který ho do Korintian. Ne, Vili ho kámo si nechám, ale ty já, Vili no vlastně Neměcháš ne. Ho. Kurva už tam nebude, tak já, já, ho kámu podepíšu, že já chci, aby vyhráli Ligu mistrů on. Ale... A nastoupí v základu v tom finále. <laughs> ano, když se tu zaregistrovali, zaregistrovali, odišel po roku v ale jako volný hráč do Corinthians. Rozhodná zmluva, uh -huh. nezobral ani Cenda, odišel. Na druhou stranu. No ale uh -huh. kámo, ale za mě tohle je jakože o, vlastně docela úspěšný angažma, když si tak vemeš. Nebo jakoby neúspěšný angažma, jsem řekl blbě, ale úspěch ze strany Arsenalu, kámo. Jako, a to myslím úplně vážně, jako seriózně. Že já jsem úplně čekal, že on přesně bude ten hráč, co tam do, do smlouvu celou, že jo? No. Jako Ezil. On to vůbec neudělal, kámo. No. A po roce odešel. Bez nějakého... Podle, to je pro Arsenal velký úspěch. Bez nějaké... no, a jako, to myslím úplně seriózně, Já to teda, já to teda vezmu taky uh, hladiny, že na druhou stranu asi ani Vilian jako, že Willian je nějaké jméno v světovém futbale. Ja Viem, že robíme si teraz z něho poslední doktorku trochu no. srandu, ale je nějaké meno. Má úspěšnou kariéru. V Chelsea prostě drtil. No. Jo. A prostě no. asi <laughs> on si uvědomil, že nechce svoje meno ďalej ničit značkou Arsenalu, že prostě reálně sú 20. -ty. Tak radši zbalil kufra a odišiel. Ješkože prostě. Já Já no. No, a, pojď, asi, pojď, to bolo možná, <laughs> asi to bylo moc na neho už. Uh, Silva opustil... jako Silva byl sklamaný z postoja PSG. Mě na od Cerchia Ramosa zmluvu neponukli. Silva opustil PSG minulé leto jako volný hráč, když ve parískeho celkom celkumu odmětlo ponuktu novou zmluvu. Brazlčan následně zaměřil na Stanford Bridge, kde pod Tuchelom siahol na prestížnu trofej ligy majstrov a rovnako evropský UEFA Superpohár. Nemám nič proti Ramosovi, ale Sergio mal v čase, ktorému péže že ponúklo dvojročný kontrakt rovnaký vek ako ja pred rokom. Je mi z toho smutno, rozladilo ma to. Mal som pocit, ako keby som pre Paríž nič neurobil. Aj je príchodom, aj môjim príchodom sa peje, že posunul na vyšší level. Ale môj odchod z peje, je uzavretý príbeh, povedal v súčasný hráč londýnskej čelzy. Souhlasím s ním. Jako za mě v momentě, kdy Tiago odcházel, určitě měl dostat smlouvu. Jakože. S časti souhlasím, na druhou stranu prešiel rok vo futbale. OK. No. A aj oni, akože viem, Kimpembe Markinyos dobrá dvojica. Dajme tomu. Ale mm. čo keď sa na to pozerali už takto, že po tom roku či nevyhrali tu ligu majstrov? OK. Chceme tu vyskúšať dvojicu Kimpembe Markinyos. Era Thiago Silva skončila. Uh, chápeš ma, že prostě ideme iným smerom už. Strením ja, dopriať. Teraz ja teď teraz prešiel, on, teraz on, prešiel on, on rok. OK, rok, zistili jsme, OK, tak asi nám to možno moc nevyšlo. Možno ani právě tým odchodom tý Silvu, že jsme možno někde utrpeli v kabíne, možno aj ta obrana nebola ideálna, že ten dialog nevyšli, bla bla bla, teraz máme možnosť popísať Ramosa, áno, tak ho podpíšeme. Že keby to boli situácie, že pustíme Tiaga Silvu, že nedáme mu kontrakt a v to isté leto podpíšeme Ramosa, tak si poviem, tak je to trošku ako, že asi volovina, ale rok vo futbale je za mňa dosť dlhá doba, a kdo ví, aké malo to vegenie peje, že myšlenky po tom spackaném finále. Víš, že ako rok je dlhá doba. Ako teraz, keď sa to pozrieme zpětně, tak si povieš. OK, že je to asi volovina. To, jako kdyby, uh, já ja nevím, Ramos či Real Madrid podpísal v této sezóně po odchode uh, Ramosa, že mu nedali ten kontrakt a podpísali nějakého iného stopera a ten kontrakt mu dali. Ale hmm. po roku toho uvažování, víme, že prostě futbal je dynamický šport, tam sa všetko mení situácie, názory, Víme, my niečo tvrdíme o půl je to úplně jinak, tvrdíme niečo úplně jiné. Vždy se to mení, vždy je to turbulentné a rovnako mohlo zmýšľať vedenie PSG, že, že, okay, že asi nám to s tím Silvom nevyšlo, má kontrakt v Chelsea, o, vezeme Ramosa, lebo asi to nebyl dobrý ťah. Nehovoriac o tom, že Silva se môže iba protože on tu Ligu majstov nakonec v Chelsea vyhrál. Zřejmě si možná i polepšil v tomto smere, takže... Takže trefná poznámka dává zmysel, možná na internete si nájde svých svojich ale za mě ten rok je vo fotbale jakože dost dlhá doba. Jako já s tím souhlasím, na druhou stranu souhlasím i s tím Tiagem, že prostě on tu smlouvu měl dostat. Já neříkám, že měl být nadále číslo jedna, protože dvojice Kimpembe Marquinhos je prostě famózní a a za mě, když už prodali toho Tiaga, tak jsem byl proti příchodu jako rámo, že mi to přišlo úplně zbytečný. A, ale nevím, no za mě ten Tiago tam prostě úplně v klidu mohl zůstat. Mohl být třetí stoper, neříkám, že měl hrát v základu, mohl být třetí stoper a mohl tam být jak tu minulou, tak i tuhle sezónu úplně, v, úplně v klidu. Jako. Asi, asi jako, nevím, já... Já, já na to koukám možná i trošku jako tak nostalgicky. Si říkám, hej, udělal toho prostě pro Paříž hodně, měl dostat tu smlouvu. Že to Tomáše a... Ramos. Víš. To, to já taky neříkám, mm. že neměl, mm. taky měl, jednoznačně jí měl dostat. Naprosto, jako, že to, že odešel z reálu, je totální skandál za mě. Takže, no, takže asi tak. Mm. No. Kože oba názory si dávají nějaký smysl. Záleží od pohledu. Mm. No, jasný, no, právě, právě, no. Real Madrid prodloužil se záležníkem Casemirem. Real Madrid a Casemiro se dohodli na prodloužení kontraktu, který je platný na čtyři roky, tedy do června 2025. 29-letý brazilský reprezentant přišel do hlavního města Španělska v únoru 2013, o několik měsíců později začal dostávat první šance a po hostování v Portu se následně stal součástí základní sestavy. Za klub odehrál celkem 288 zápasů a dal 30 branek. Ty 30 golů je docela raketa, ty vole, ale. Mm, no jo. Jako na defenzivní záložníka je to fakt rád. Tak minulý rok byl nejlepší ne? Tak Kasemiro, do strike <laughs> No jako po Benzemovi. No, po Benzemovi, no, samozřejmě. Jako to je vtipný, no. Uh, to jsme nějaké zjistili v nějakém podcastu. No. <laughs> <laughs> no, asi jako dává smysl, no, prostě podepsání, je to jeho podle mě, poslední smlouva v reálu. Dává to smysl. Je to možná nadíl, než bych úplně si já jako představoval, že mu v tu dobu bude nějakých 34. Mm -hmm. Možná bych si to představoval o rok kratší, ale ale asi v pohodě dává to smysl. Určitě ano, dává to smysl. Kasem je famózně futbalista. Jo. No ale upřímně, ty bys mu taky dal do 25 nebo spíš do 24? 3 z 1 asi. 24 plus 1 rok opcia. Jo. Mm -hmm. Ok. Ale zase, yes, jako, že. Není nie to něco, že by som teraz vyslovene, že hejtoval, kritizoval prostě na 4. Ne, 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 to vůbec, to vůbec. Casemiro má brutálnu kvalitu. Nechci samozřejmě přidonavať hráčovi, hráčovi v tomto smere, ale myslím si, že například taký on nám ukázal, že aj v 35. -ke by, by totální král, aby byl by přínosem pre Rovnako tak trošku jiný post, ale Luka Modrič a, a podobně. Čiže Casemiro je už XY rokov prostě vždycky, pravidelně v top 5 na světě takže myslím si, že ještě v tom 24. bude pre Real Madrid prínosom. možno nie už tak velkým, jako teraz, ale určitě bude mít nějaký prínos, takže v pohodě kontrakt. No 24. by tomu sedelo viacej, ale tak nemyslím si, že Kasemiro, s Casemiro by mali nějaký problém ho predať, alebo se ozbavit, jak by chceli skôr, horší je to s hráčmi, jako Isco, Bale a podobně, kteří mají nadštandardné kontrakty, protože jsou ofenzivní hráči. Je to tak? Vezem získal z konkurenční Chelsea kurta Zumu. 26-ročný francouz podpísal zmluvu na 4 roky. The Blues inkasovali takmer 30 milionů liber, vlastně je to potvrzená zpráva. No, Zuma působil v Chelsea od januára 2014, když přišel z San Etienne, celkovo odhrál zápas, 151 zápasů, střelil 10 gólov, na konte má dva ligové tituly, trofej z Ligy majstrov, získal i ligový pohár. A za mě výborný nákup. Fakt si to myslím. Provezem určitě. Proveznemu určitě. Ne, taky. Ne, určitě. Kámo, jakože. Podívej se, takhle, my vždycky Zoom kritizujeme, ale on je výborný obránce. Ale ne pro top klub, který chce hrát fotbal. Ne, ne, nemá techniku. Veznemu, nemá techniku. No, nema, fot, fotbalově, fotbalově, na to je špatně, ale defenzivně na to úplně výborný. Kámo, to je, zviera, je, to je obránce. A rohové jo, kopi standardky, na které se bude spolíhat, kámo, když ti nabehne do 16. Zuma, Ogbona, Souček, ty piču. Jo, jo, Antonio. Uh, určitě, kámo, on, on, on prostě to je výborná posila pro West Ham a podle mě tohle je přesně klub, který Zumovi dokonale sedí. Nemá navíc, ale pro West Ham bude hvězda. Totálna hvězda. Takže ale nemá navíc. Nemá, nemá, prostě na top klub. Na to určitě ne. Určitě ne, to se shodněme. Ale West Ham za mě kvalitativně jde nahoru právě s uh, Kurtom Zumom. Cena je taková, že ideálna v rámci Premier League, jak se bavíme o sumách. No a čo by som hmm. ešte možno chcel doplniť, tak vlastne prichádza Alex Král na hostování zo Spartaku. Je tam vlastne 5 milionů s tým, že je tam vlastne potom nejaká, myslím, že nepovinná je opcia. Kámo, práve, že je povinná. povinná opcia, okay, tak to jsem mm -hmm. uh, Já zle ja som čakal, že potom tom spackanom eure to padlo. Veľký překvapení hmm. pro mňa, ale že fakt velký. Jako. Ale na druhou stranu táto česká stopa sa zrejme vůbec zrejme vyplatila a borci si to idú. <laughs> že mm -hmm. asi za to vyplatilo uh, mm. ale mám si takový jeden možno problém uh, Alex Král bude prvý náhradník, co týká stredu zálohy protože mm -hmm. Noble už má svůj vek s ním už se velmi nepočítá a dlhodobo som aj vravel já, že prostě West potrebuje hráča miesto Nobla, protože nemohlo by být Mark Noble prvá náhrada za Součka a Declan na oba posty, no to, to, to byl no prúser. teraz přichází Alex Král, který je vlastně náhrada za oba hráčov ale, no. ale, mám problém právě, že s tou minutážou. Jakou? No, no, no krála. Jakože bude hrát málo? No, já si myslím, že ano. Já si a když jako první náhradník, tak jeho no. jediný post vidím, jakože že by mohl hrať vela v základě, bude ten, že by moje součka posunul o level vyšší. No, to je jedna varianta. Ale druhá varianta a... jako náhradníka. Proč bych cel uh, v nejakom stave, nevím, tomu prehrávame alebo vyhrávame, prečo bych chcel dávat Mojes dole Declana tam nemáš dôvod ho dávať dole, alebo Součka, který Aha. je práve ten rozdielový, který ti viedať gól z štandardky, centru, něčeho. Já fakt nevidím dôvod, prečo stiahne Součka, dáš tam kráľa. Akože, čo tým získaš? Hele, Ono, ono, ale on nebude střídat tyhle. Ono, pokud se bude vyhrávat, tak střídá ofenzivní záležník a za ně přijde král. Ano, Vravím, že to je jediný post, kde vidím akože krála, že souček půjde buď o level vyššie a půjde tam on, mm -hmm. buď bránit, alebo i vyhrávat. V obou scénároch vidím krála, který bude středat, dajme tomu Fornalsa, alebo Benrahmu, mm -hmm. alebo uh, Bowena. Ale to je jediný post, no, kde ho vidím. On, on no, jasně. Ale tak to je tráca. za mě úplně. V... No to ne, ale to je za mě úplně jako v pohodě. To je jako, že za mě těch minut tam bude dost plus některých zápasy. Ty větší zápasy si myslím, že i budou hrát v téhle trojici, že tam bude. Uh... Souček, Král a Deklan. Mm -hmm. Že prostě budou hrát bez ofenzivního záležníka. Já, já si, ale je to myslí, moje zvíš, že, že hraje defenzivně. No, hraje defenzivně, ale myslím si, že uh, když že ta uh, opce je povinná, tak je to asi zbytočně řešit, ale uh, preverí si na tomto postě, jakože ten vestem toho Krála, jakože úplně top. Víš, lebo Souček hrál okamžitě základ, je, půl roka hrál základ, prostě, když přišel. No jasně, no. On, prostě fakt, vo velký zápasu vidím Krála OK, možno v tom týme, ale Velak to vidím právě z lavičky. ty se jim to jako prostě game changer, ale ne, že on bude robiť tu zmenu, ale len tím, že Souček půjde vyššie, to bude ta zmena, že král bude iba prostředok na to, ale nebude on tým hráčem, který by menil nějakou. Jo a plus do rotace, víš, taky nemůžu hrát každý zápas, musí se odpočinout ty hráči a tak, takže. No, no, jako mají Evropu, myslím, West Ham, majú Evropu, myslím, ne? Maj, maj, toto je trošku také ako, že OK, že tam áno, ale v Premier League fakt nevidím priestor, že by hral v základě. Jako pravidelně ne. Protože ale... Rajs a Souček nestrýdají. To jsme viděli minulý rok. Tam nehrál nikdo. Já vím, mistrát. já... no ale tak tam neměli zase za koho, že jo. No jasné. Ne, jako taky ale... neměli za koho. Ani teda, jakože Rajs neposadí. Rajs je prostě ikona West Hamu. Souček je prostě totální král. A ešte, ešte, je to ešte, tak, ešte, ale prostě doplniť, za mě i kámo už tohle je pro krále velký krok. Určitě jakože obrovské. A ještě chcem doplnit, že do West Hamu přišel na pozici ofenzivního záložníka Nikola Vlašič. Čiže to ne... místo Lingarda. V podstatě místo Lingarda. Čiže uh, možno aj v tomto smere trošku zťaženě pozície, o čem jsme rozprávali. Lebo máš tam na pozici mm -hmm. ofenzivného záložníka Lomka Krídla v podstatě Ben Rahmu, který hraje buď desiatko, nebo krídlo. Máš tam Lanziniho, Fornása a právě Vlašiča. Mm -hmm. Čiže aj v tomto smere trošku ztěženě pozície, protože to už nie je iba o tom, že Souček půjde vyššie, ale už to může být, že Souček ostane tam, kde je a místo toho Benrahmu na desátku, alebo místo toho Vlašiča půjde na desátku právě ten Benrahma. Je to, je to samozřejmě, jako sou, těch možností je tam prostě je spoustu. Tam jasných možností, za, mě, no. za mě přichází prostě jako jasný náhradník, no. že prostě bude náhradník, ale bude nastupovat relativně často. Ale, ale právě ale najviac, přichází jako naj, náhradník. Ale pro mě nejvíc právě v, té, v tom, tom případě, uh, že stouček půjde hrať vyšší. Lebo si nevím představit, že by a, ne, a nebo a zároveň se můžou ménit. se i zranit, jo? Samozřejmě. Jak Declan tak, tak, tak souček se můžou prostě hmm. zranit. A za, za, mě, za mě to je dobré, jsou dvou strany, jak ze stran, No, hlavně to je podle mě dobrý ze strany, Alexe. Mm -hmm. uh, jak moc to bude dobrý ze strany Vezdemu, tak to uvidíme. Mm, já trošku akože... to prostě na, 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 na Euru zklamal prostě, Alex, a uvidíme, jak se teďka chytne. Já mu hrozně budu fandit v té Anglii. Doufám, že se chytne prostě každému českému hráči hrozně moc přeju a, a doufám, že on se taky chytne a že p, protlačí tam tu českou stopu. Zase. Samozřejmě, já vám vravím, že. Vzhledem aj na úvod formy, ako má Antonio, keď tak on je neriešíme, neriešime, ale zatom na to, ako vstúpil Benrahma a Fornas do novej sezóny, vstúpili veľmi dobre, s tým, že je tam ještě vlastně, ešte vlastne aj Vlašič, tak ta minuta, až hlavne tej Premier League podľa mňa môže byť dosť výrazne limitovaná. Samozrejme, hrajú sa aj Európska liga, Vesen tam bude chci asi uhrať nejakú stopu, takže nejaké minutky možno v Európskej lige určitě prídu, ale čo sa týka Premier League, tak bude to aj pre mňa náročné fakt si to myslím, pretože Fornals, mm. Benrahma, Bowen, Antonio je za mě dostačujúce, plus prichádza Vlašič a Rajs, Souček sú za mňa neo neohroziteľní. takže ja. fakt vidím ho jako ten plán B. Souček na desku, no nakopávajme lopty na Součka Antonia a Alex Král ide iba vedľa toho, vedle toho Rajsa prostě vyplní ten priestor. Souhlasím. Tak. Teďka jsme tam chtěli toho Griezmana. Mm -hmm. S, s kdo ještě šel Griezmann a Saul, a Saul jo. takže Griezmann do Barcelony hostování uh, Atletico má obci 40 milionů nevím jestli je povinná nebo nepovinná je tam povinná Ta obce. Povinná. povinná, ok, takže prakticky za 40 megade do atletika a Saul to stejný, akorát je tam nepovinná, nepovinná obce jo, taky za 40 milionů by the way takže pů, co se týče atletika, tak podle mě famózní úplně, uh, co se týče příchodu. Uh, podle mě 40 mega za Griezmana je úplná nádhera. Minulou sezónu měl i m, jako dost produktivní, mm -hmm. takže tam nejde po nějaký tragický sezóně. On měl tu první úplně hroznou, ale tu druhou měl co znamená, dost produktivní. O, o, teraz nějak se to vyslovuje, o, zpravím, ale že obligatory permanent transfer clause. Obligatory. To je povinné. Fíče, to vůbec nevím. Asi jo. Lebo to právě to pozerám Asi na oficiální stránce a je tam napsané, že obligatory. Nevím, kámo, nevím. Obligatory. Ale já myslím taky, že se u toho Grisba. Povinné, povinné. Jo, ok. Uh. no, takže, takže tak, podle mě pro atletiku jako výborný, že Griezmann bude posílený. No, on se Suárezem bude výborný útok, Felix podle mě se přesune trošku na druhou kolej. No, hodně na druhou kolej. No, a, ale neměl on povedený, neměl po, není to za, ní, za mě povedený angaž má i náhodou pro Felix. To jsme vlastně rozprávali. Takže, no, ale, ale Suárez Griezmann, pff, jako velmi zajímavý a myslím si, že tím, jak Griezmann budou vnímat tady, tak mu dodají sebevědomí a myslím si, že se zase zpátky zvedne. Je to, Grízy. je to dost možné a nezabudujeme ještě například na pozici toho Griezmana, že Felix může být klidně ještě i za Marcosem Jurentem. Pardon, Felix za Markosem Jurentem. No jasně, jo, si říkal. Uh, Kludně, jako bez srandy. Ako pro pro pre Felixa bude tento rok jakože katastrofálny. Samozřejmě, no, může môže formu, je složitý, no. ale za toho ideálneho... Kámo, ale stál 120 mega, kámo. Stál 120 mega, to bude hrozně složitý ho odstavit, víš. No, a je mladý furt, to... oni ho chtiej minimálně. minimálne. No to je asi to bude ho myslím, že, že... Od akože, uh, odpálit z tej základnej jedenáctky, mm -hmm. ale keď ostane pri tom, čo hrajú a určitě pri tom ostanu, tak dostať sa hmm. pre Felixa cez dvojicu Suárez, no cez Suárez je to bez šance, a dostať se hmm. sa pre, cez Griezmana, ktorý má prostě dobrý rok, bude náročné, za na to, že Griezmannová pozícia no. je prostě aj tak velmi dobrá. On sa vlastne akože vráti na hostovanie, tam povinná obce, ale je to stále Griezmann pre Atletico. No jasne. To je prostě král pro něj, no, no práve, takže bude to podľa mě extrémně náročné pro Felixa presadiť sa. A nezabúdajme mm. fakt aj na toho Markosa Jolenteho a sú tam ještě ďalší hráči, teraz si nespomínam, ktorý z nich, ale jeden mal tam úplne jakože výborný, výborný, úvod, veľká chvála na neho šla, já musím pozrieť na tie mená. Uh... Toto tam mal taký dobrý, dobrý, dobrý štart. Myslím, že to byl ano, Korea, který mal dobrý úvod. Ano, má tri góly. A ten měl, kámo, dobrý úvod v Interu. Ne, to... to je Angel, oba Angel Kora, jasné, jasné. Oba koreové měli výborný ano, úvod. jo. Ano, čiže on mal okay. výborný úvod. To je to ro rok, rok, rok Koreu. A nezabúdajme, že ještě přišel aj Mateusz Kuňa z Herty Berlin, který stal 30 Všemný, milionů. Tam A je to útočník. Ten je asi možno skôr Kawer za Suareza. Okay, ok. Ale stále máš tam prostě máš tam Suáreza, máš tam Kuňu, ktorý stál 30 miliónov, máš tam Griezmana, máš tam Felixa a vieme, že Marko Zorente dokáže zahrať všade, či už pravý mm. záložník stredný, ale aj na tom ofenzívnom alebo na tom útečníkovi prostě dáva góly a je famózny. Jo. jo, jo, jo. <laughs> Takže mm. ja to pro Felixa fakt nevidím růžovo. <laughs> no <já taky laughs> ač ja také A čo sa týka uh, Barcelony, tak akurát som vydával na Sportlito to príspevok, že Mm -hmm. Ako sa vlastně trojica Messi Suarez Neymar za pár rokov zmenila na trojicu Depay, Luke De Jong a Braidwaite. To je akože řádný downgrade. Kámo, z toho Luka De Jonga chcípam, hej. Hmm. Jako privísl Luka De Jonga. <laughs> to to Ko... tipične. Reálne to sorry, toto ale... je ofenzívna trojica. Ako viem, asi to bude Nie, že asi. Určite je to ofenzívna trojica. Uh... Faty, Depay, Braidwit. Tam napravo. No, nemá... nebo spíš fat, Faty, Faty a Depay. No, a do novembra či októbra out. No, já vím, no. Ale vieš, že no, teda me tam stále s tým Griezmannom ako so solidnou možnosťou. Mm -hmm. Teraz tam je Luke de Jong. Že tým pádom právě krídlo sa ešte akože oslabilo. Protože s Griezmannom sme rátali napravo. Mm -hmm. Barca tam mm. je v pizde. Totálnej to je jako, že podle mě jako úplně bez šance, jako ty vole, nechci říkat bez šance, ale nevěřím tomu, že vyhrajou titul. Jakože fakt ne. O tom se podle ani nemůžeme Fakt. No tak jako... Mm. No, hele, uvidíme. A já, já, jakože, já Barce budu přát, ale a vlastně ani nevím, komu budu fandit, protože mě, mě, nikdo z těch španělských týmů nevadí. Ať je to Real, Barca. No, tak, jako, že jako, atlety úplně jako nemusím, jo, ale zase... Kádr mají nejlepší. mají jako, kádr kádr nejlepší. Kádr. no. Kádr mají nejlepší, no. Jednoznačně tam je o čem. A možná ještě i manažera. Já jsem jako tým Ancelotti, ale... A jako tým Ancelotti možná skrz sympatie, ale skrz výsledky. Posledné roky. Zabehnutý kádr, zabehnutá filozofia. OK. Jo. Atleti. Vlastně all the way atleti. No, jako jestli atleti nevyhrajou, tak jako oni mají teďka zase poslední rok, kdy to můžou vyhrát, že jo. Příští rok přijde Mbappé a Real bude posilovat, že jo. Oni to teďka prakticky musí vyhrát. No. Tak Mbappe ba padl, to, to se můžeme tak nějako plynulo přesunout k tomu No jo, ale tak nemyslím teďka, myslím příští rok. No jasné, víš? ale můžeme se nějako přesunout právě k tomu Kamavingovi, to je vlastně ta tá... 12. téma posledná, který vlastně přišel. No, za jenom jsme přes... Toho Saula, toho Tam dáme potom nakonec, ale takto to samozřejmě okay. dostať dostat k tomu Realu nějak plynulo, že vlastně Kamavinga je do Realu Madrid. Přišlo to celkom měčekání vlastně v poslední den, nebo předposlední z ničeho nic a to objavilo, že už je to hotové. Hmm. Vyplynulo to asi skrz toho, že Real má peňažky, neinvestoval ich do Mbappého, tak si přivedl aspoň Kamavingu, sice úplně diametrálne odlišné posty a všetko, ale zrejme padlom padom Bape, tak si povedali, že kupíme aspoň niekoho. Kamavingovi uh, tiež končil na konci sezóny kontrakt, ale bola tam ta príležitosť za dobrú cenu ho kúpiť, tak prečo nie? Uh, asi dobrý hráč, čo viem, tak minulý rok možno nebol až taký, že prostě world class, alebo že je úplne že svetový talent, čo som si aspoň čítal recenzie na neho, ale... Mm budoucnost, potenciál, vieme, že prostě reál aj, aj za toho Kasemíra, který chce předložit kontrakt, potrebuje nějakou náhradu, respektive za Kroosa, ak by Kamavinga bol na tom behavejšom hráčovi, uvidíme, ako budú využívať. Zaujímavý nákup, Bape nevyšiel a pritom dávali, já ja jsem to vlastne kecel aj s tými, v tom podcaste s chlapcami z Hala Madrid, že čo by oni robili, a to som vědavý, čo povieš ty, o, teraz opustím no. od Kamavingu. oni povedali, že Mbappé a sledom na to, že mu končí rok kontrakt. No. že oni by do toho išli. A za tých 180. Já ja som, ja jako som tako. povedal, že nie. Ale práve Marek, ktorý je vlastne šéf Hala Madrid povedal, že na Mbappého sa musíme pozrieť jako investíciu. A že keď tam je šance mm -hmm. ho priviesť, tak treba do toho ísť, lebo že Mbappé je prostě značka, budúcnosť a že keď tie peniaze majú a že to je prostě finančně ošefané, tak ano. Já jsem byl taky, že. Koko je to hrozně věla. Jako já bych byl pro, kdyby neměl rok do konce kontraktu. No, no, no právě, mě o ten roční kontrakt. V tom si mám, mám nějaký problém. Ale co, no, to já taky, a já s tím úplně souhlasím. A já jsem byl ve stejný myšlence jako ty úplně, že 100 pro, že, že no way, že počkej si rok a máš to zadarmo, nebudeš utrácet tady 200, no, dokonce nabídli 220 na konci reál. Což je úplný úlet, jako. Že 220 to potvrdil Fabricio romano. Byla finální nabídka Realu 220 a paříž na to ani nezareagovala ani neodmítla. Mm -hmm. Prostě jenom ignor. No a, a těch uh, 220 je za mě úplný ústřel, ale co potom, já nevím, někde, někde, někde se to řešilo, já nevím, jestli to řešil. Jestli jsem to viděl na, na, na něčem, co sdíl právě Fabricio Romano, jestli jsem tam proklik a proč to jsem tam komentáře. A tam byly jako dobrý pointy toho, že. On sice za rok mu končí smlouva, Mbappé mm -hmm. a je málo pravděpodobný, že to podepíše. No myslím, že už to je ně... No on to odmítl teďka, ale vem si, jaký na něj bude tlak během té sezóny. To bude jako brutální. Víš, že na něj bude brutální tlak, aby to podepsal. A já si myslím, že tohle je důvod, proč to odmítla. Že prostě jdou bank a že nepočítej s tím, že Mbappé odejde. Že je to možnost, ale že teďka udějí všechno pro to, aby zůstal. Za mě to bez No, Oni... Hele za mě se může stát cokoliv, protože vem si, že by si třeba sedl Neymar s, jak si sedl tehdy Neymar s Mesim, tak on by si s Mesím taky sedl a byli by jakoby prostě nejlepší kámoši třeba nebo víš, a prostě Ale v ten vieš... moment ty vole hraješ s Mesim nejlepší fotbalista z historie, nechceš úplně a okay. řekneš si hej, tak podepíšu aspoň na tři roky okay, třeba ještě Ok, možno ano se na to hmm. tak jakože z pohledu zpětně uh, Například vrátím se do United opět 2009-08, Ronaldo odcházet sa, bol výborne, s kabínou, bol vo finále Ligi majstrov, předtím to vyhral, bla bla bla, sen hmm. bol Real Madrid. Bape požádal jako... oficiálně, to povedal početí, ale nie početino, uh -huh. Podal to myslím ten Leonardo, alebo ten Kelajfi, hmm. ten uh, šejk, je jeden, Jedná z nich mnich, to povedal, no, že Bape chce odísť do Realu Madrid. To bolo já vím, já vím a, a všechno, všechno, tomu jako nasvědčuje, všechno tomu nasvědčuje, nechcí. že tam půjde. To znamená, že s ním rátají. Lebo kdyby povedali, oni nezrobí to, že prostě, tak buď bude sedět, alebo nehrá. Takže buď podpíšeš kontrakt, alebo nehráš. Já ja nevěřím, hmm. že to zrobí. Protože jinak by byli absolutní kreténi, že odmětli 180 milionů. Hmm. Takže zjavne s BAPem rátají. Takže BAPe bude mít pozici, že hraje. A to on prostě podpíše kontra na konci sezóny z Realu Madrid. To je ta nejpravděpodobnější Najpravdě... varianta, ale podle mě v Paříži furt uh, jsou tam i v té variantě, že se ho pokusí udržet, podle mě nevím pokusí, čím. Pokusit se podle mě můžu, ale bude to neúspěšné. Já si taky myslím, že ne, že to nebude úspěšný. A Mbappé byl ho, podle mě, kretén, kdyby nový kontrakt a byla by tam hodzaj opcia, že podpíšem kontrakt, ale bude tam opcia 40 pro Real Madrid, alebo něco také. Bol by kretén už jen kvůli tomu, že on vyslovene požiadal, že chce odísť do toho reálu a oni mu to neumožnili. Hmm. Tak bol by kreten, kdyby teď teraz povedal, že áno, že za 40 môžete ísť. A ďalšia věc je ta, že, 40? No keby tam bola nejaká akože klauzula, že podpíšem kontrakt s klauzulou, že mám výkupku pro Real Madrid, alebo niečo. Aha. Bol by kreten, keď oni mu to teraz neumožnili a mohli za ňom, na za zarobiť 180 milionů, tak proč by mali od hmm. něho potom vyžadovat, že tak podpis mluvu, že by na teba aspoň zarobili něčo. Keď oni mohli zarobit obrovské prachy, že miliard, hmm. miliony, miliony mohli zarobit, on povedal, že chce odísť, tak on by byl kreten, kdyby, vy ste ho mohli pustit, já ja jsem chcel odísť, mohli jste zarobit 180 a teraz do mě chcete, aby som já ja podpísal nový kontrakt. Tak čo, ste blázni? Jo. jo, chápu, ty to myslíš tak, že by skončila sezóna, on by jako chtěl jít do Reálu a podepsal by, aby za ní dostali třeba 40. No, že by, by podpísal jo. kontrakt, víš, alebo během sezóny, by podpísal kontrakt, že by byl kreten. Jo, jenom prostě takovej, že, jo, že, že formalita. Jo, tři protože... roky, dobré, ale byla by tam klauzula prostě, že může odísť. Mm -hmm, to by mm -hmm. byl úplný blázon. To, to, by byl úplný blázon, keby to urobil. No, jasný, no. Jo, to asi a PE, jo. A no. že, že 180 milionů. 220, alebo 220 kámo. Finální nabídka byla 220. Okej, okay, to jsem prostě. skipol ale protože to som nějakou nezaregistroval, protože poslední den byl náročný, Ale mm -hmm. no, bylo, to, bylo to 200 nebo bylo to 200 plus 20 v bonusech, ale ty bonusy Kretem. prej byly taky, že by se prostě splnili. To to jsi si blázon. Hm. Mm. oni mohli přijat 200 milionů ještě posledním deadline day koupit někoho. samozřejmě nie level BAPE, ale někoho. Mm. Koukos, ještě hode toho místa, By možno stihli. Hmm. Němci, jaký tam byl časový hmm. rozostup, ale možno ještě i jeho. A pohodě ideš do nové sezóny, vysmiatý, ruka hore. Hmm. Tak to. Souhlasím, no. Jo, o, já osobně bych to taky neudělal takhle, jak to udělala Paříž, ale udělali to tak. No, no. to nezměníme, za mě to byl velmi zvláštní krok. To je prostě... A uvidíme, ale kámo, bylo, bylo by fakt šílený, kdyby Mbappé tu smlouvu nakonec podepsal. A jako podle mě ta šance tam je malá, já tomu dávám třeba jenom 5%, ale je tam. Hmm. Ale poté si poved, jaký fraje Papa Perez. OK, hoci ho chcel koupit za velké prachy, ale konec mm. vyslově taky, že on koupí možno nejlepšího hráče následujících 10 za zadarmo. Mm. A jo, a to byl ještě druhý, druhý point toho, že proč za ní Real nabízelo tolik. Že to jsem ještě četl teorii, že oni ho ani nechtěli teďka koupit, mm -hmm. jakože letos v létě, ale že chtěli jenom Bapemu ukázat, že ho chtějí prostě za každou cenu, ale že moc dobře věděli, že prostě Paříž ho nepro, nepustí. Jo. A že mu chtěli jenom ukázat, hele, fakt tě chcem za každou cenu, aby příští léto tam nebyly nějaký otazníky a měli 100% jistotu, že k ním BAPE půjde. Že mu už teďka ukázali, hele, v MMT i za 200 mega. Mm -hmm. Je to možné. Tak to jsem taky četl takovouhle teorii. Zastu... já všechno teď jenom prostě fabrice a přes toho Romana vole všechno přes Instagram, že jo. Já tam vždycky na něco prokliknu a, a tam si pročítám pak komentáře. No. Mm -hmm. ale akože, je to tak, určitě dobrá teorie. Nevím, že tak bylo, nebo mm -hmm. asi zjavně, kdyby to potvrdila Páriž, tak by to Real bral, ale určitě to ukázalo mm -hmm. brutálně velký záujem. A teda si mm -hmm. představte ale scénář, jakože zakatozně uletěně, ale to se může stať, že Real bude mít nárok i Halanda i Mbappého. To se jako může stát, no. Ako vím, aktuálně jako aktuálně favorit číslo na Haalanda asi City. Za na to, že nekoupili právě toho Ronalda. Lebo keby mm -hmm, koupili Ronalda, mm -hmm. tak za mě je City asi z Rivon, Ale tím pádem, mm -hmm. že nekoupili toho Ronalda, tak o oh, tom ten Haaland tam, ale to se klidně může stát, že prostě to toho Real Madrid. A kámo, podpísať papého zdarma a prvě z Haalanda za 70. Takže, pff, mulet. A to krůžně <laughs> může, za může. Stáh. Kámo, a, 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 a to bude prostě. To bude. normálně klanět budu. toto on. No to jako totálně, to jako totálně. Kámo, to jako to. Všechny jako hráči budoucnosti za 70 milionů. Hmm. A to jakože reálný scénář dávám tomu osobně velké šance, protože kdy půjde Haaland Chelsea má Lukaku, United má prostě uh, Ronaldo. Ronalda, tam je to no, Zatvorené. Bayern může možno alternovat s tím, že ak tam bude šance přivést Haalanda, tak ho vezmeme, leva půjde preč. Takže máme reálně mm -hmm. troch reálných konkurentů na podpis Haalanda. A to je Bayern, Kokos City a Real Madrid. Všechno ostatní za mě padá. Za mě jako taky. Ono se toho může hodně stát během může, toho léta. Může. Například Luk Lukaku může vyhořet, může po něm mít Chelsea, těch věcí se může stát jako spoustu, ale tyhle tři jsou momentálně nejvíc pravděpodobný a já bych se vůbec nedivil, kdyby šel do toho reálu. Já ja těž. To jako, a to, kámo, to, by, to, by, reál se prostě vrátil hned zpátky. Ale že okamžitě. s těma dvěma, kámo, to seš kandidát číslo jedna na Ligu mistrů. Souhlasím. To je garancí a prostě, máš dva, No. Brutálně, jako Totálně, to, no. to, to nechceš. To nechceš. Snad se to nestane. A snad Haaland bude s Mbappem i barýval. A ne spoluhráč. Že oni budou spolu Já upřímně bych byl radši, kdyby byl v Realu než City. <laughs> tak Aha, si okay. to ah, úplně. <laughs> v naprostý <laughs> pohodě. Pojďte hrát spolu, kluci. Já vám mávám. Jsem velmi rád. Ještě vám, vole, pošlu nějaký donate, ty vole. A yes, let's go Real Madrid. Pojďme do toho. V by jim to slušilo oběma úplně krásně. <laughs> no a počkej, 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 počkej. Jedna poslední možnost. Uh, varianta. Mám, mám jeden klub pro Hálanda, a to je právě Paříž. Mm -hmm. A to je velmi jako velká varianta, když se tak vemeš. Jo. Jako, S tím jsem to rádal, je ale hodně... Jo. Pr... To jsem si teďka uvědomil, že tam nebudeme bapé, že jo? Nebo pokud tam nebudeme bapé, tak prostě on, že jo? Mm -hmm. A to a to, to, oni mu kámo, oni by mu přestřelili tu smlouvu. Jakože on, a a na to, že Rajola je jeho agent, takže oni, oni dokážou to úplně přebombit. Oni jsou schopni Rajolo vydat 50 mega za něj. Jo. Víš, podpisový bonus. Jsem ani rátal, ale je to určitě varianta. Hmm. Z toho jsem nerátal, takže... Ale jo. Hmm. ale za, za mě, ať už to bude Real, Paříž nebo Bayern, tak let's go, klidně, si Bayern osvojí Bundesligu úplně totálně klidně, ať uh, Real má dva nejlepší hráče budoucnosti a klidně, ať Paříž doplní ten útok a Zambapého najdou Haalanda, hlavně, ať není v Anglii, kurva <laughs> tak za něj bylo nelepší, mám z něho kdy... strach za <laughs> tak za ně bylo nejlepší, kdyby Haaland išel do Bayernu a víme, že by to byl stále ještě prostě downgrade oproti do levovi. Haha, <laughs> <Víš. laughs> tak jako reálně teď furt je. No aktuálno jo. kvalitováno. No jasný. Ale vieme, že... Ale ne, abych, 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 kdy bych já bych, bych, ho chtěl vidět? Asi taky v Bayernu. Bayern, že... A jo, v Bayernu, aby, aby, k nám mohli jít leva. <laughs> <laughs> ne, ty vole, co by, šo, leva do City? Kurva, to ne, to je tam dojerači Haaland. Ne, Ne, tak právě, že bychom by som sa viacej, Ježiši, menej by asi levu, jak Haalanda. Protože Haaland je dlhodobá investice. Leva tam bude jo, pálit dva, no, tím, bude pálit no. rok, dva a prostě čau. Ale Haaland tam, kde pár se Jo, to je pravda. To je pravda. Toto nechceme. Toto vůbec Saka. nechceme. Takže, OK, Haaland do no let's go. <laughs> já upřímně stejně furt jsem Haaland tu Real. Kámo, <laughs> ne, já to jsem vyhrál <laughs> Ligu Maestro, konečně. Jo, to je taky pravda. Sakra. Tak asi fakt musí skončit v Německu. Musí skončit v Německu. Ale ne. Nech se tam izoluje, nech Haaland Liga a prostě máme v prodeli. Ne, asi. Je to tak. <laughs> No, mo mohl by být jeho sem překonat Levandovského, že nejlepší zahraniční střelec v desligi. No, mohl, mohl by víc, no. Bodaj by. Ne, asi. Snad to, to ne... No, tak No, jo. ale tému. Prej, rozhodli jsme <laughs> za tebe, je <laughs> Posledná téma, ksal do Chelsea s opciou. Hláníme se všetkým... Dokonalost. ...predstavitělům alebo lidem, kteří stojí za nákupmi v Chelsea. Či už je to ta hlava Marina, alebo je to Roman, alebo další ľudia, kteří pracují s tou Marinou. Ale stál by som taký bod povedať k tomu. Saul nemal ideální rok. On tam nepřichází mm -hmm. ako hráč v top formě. Protože to by nebylo. na hostování. Preto, to je iba hostovačka. OK. Takže Saul je velké meno v futbalovom svete, ale fakt on nemal poslední dobré, akože sezó... No minimálně tu poslední nemal dobrou, akože fakt zlou. No. Čiže za možnosti od toho netřeba sľubovať až tak veľa, ale vzhledem na to, že je to hostovačka... No právě. A že Chelsea potřebovala toho čtvrtého záložníka. Ja som to vravil, že ho potrebujú, mm. protože pretože nemôže iba mm. s trojicou. Tým pádom mm. zjavne Mount už nebude riešenie na tu osmičku, čo jsme riešili. Jo. Chelsea má brutálny prvok a... v prvej ofenzíve v tej trojici. Uh -huh. protože Mount už nie alternativa dozadu a že uvoľní sa jedno miesto pro Wernera a Havertza. se sa podľa mňa ešte tým pádom viac zavreli dvere. Práve príchodom Saula. Ale přivést mm. takého hráča z takého týmu, jako je, ako je Atletico Madrid na hostovačku a možno, že on reálně bude až čtvrtým hráčem do týmu, to je dokonalost. Tým mm. Chelsea kámo, co je má za... všetko. Ne, čo, čo, jakože fakt výbor, výborný zase přestupák od Chelsea a i výborný ze strany prodeju, kámo, oni za 130 mega prodali hráče, jo. za 130 mega. A vlastně privět Okakova je... za 115 a uh, Saula uh -huh. za 5 hostovačka, myslím. Jo, Co v to je prostě jako, to je famózní, to je úplně, kámo, já prostě dlouhodobě cením přestupovou politiku Chelsea. To je prostě fakt do bomba, kámo, hmm. to je fakt výborný. A někdo to a může mít a... problém s tím, že kolko mají hráčů, hmm. ale pozrime se, že konec konců je ta strategie asi dobrá jednoznačně vynikající, není dobrá, je mm. naprosto vynikající. Mm. To je jako, že jasný, přij, občas se ti stane, že se ti někdo nepovede. Vy, Salah, De Bruyne, ve finále i ten Lukaku, myslím, že odešel a pak se stal hvězdou. Mm. Ale, ale prostě ve finále oni tak často prodávají za taký malý částky. Oni prodali ranec hráčů za 6, 8, 12 milionů. Jenom ono ti to ve finále udělá hrozně moc. A mě mm. hovorec o tom, že Uh, stále jim to prinieslo aj v posledných rokoch hráčů do základu, víc například Mount, Reese James, mm -hmm. ďalej jim mm -hmm. to privědlo mm -hmm. uh, velké sumy za odchody, to je víc Pašalič, víc Gehy, uh, Viť Tomori, víc Teimi Abraham, mm -hmm. který mal ještě i brutálný jeden mm -hmm. rok v tej Chelsea, čiže mm -hmm. jednak jim to privádza aj velké zisky na některých hráčů, protože dostať 40 za Abraham je jakože velké peniaze. Potom jim to prináša také tie menší zisky, to je byť těch 8-10-12 milionových hráčů. Hmm. Ale potom jim to konec koncom ještě přiváže aj hráče do základné 11, kteří sú brutálně dobrý. Jo. Yeah. Jo, souhlasím. Mně se, se tenhle přístup jako líbí, líbí velmi. Hmm. A za, za mě jako vynikající. A Saul. Takže jenom ja... velká pochvala. A, a co jsem chtěl ještě dodat tomu Saulovi? Tak já jsem byl proti příchodu středního záležníka kvůli Gilmurovi. Hmm. Ale to, že Saul přichází na hostování, vůbec nemusí znamenat, že ho podepíšou a příští rok klidně může být Gilmur, ten hráč a Saul může klidně přijít jenom jako roční o, vyplnění na hostování. A nikdy nevíme, co se stane s Kantem. Taky možno. Co se stane s Žoržíněm, Je ten je teraz brutálně hypovaný, ale jsou to varianty, které mm -hmm. se prostě mohou udělat. Rok je dlhý, jo. možno Saul bude hviezdiť, možno nebude hvězdit. Je to možný? Hvězdi. Uvidíme. Dokonalá Chelsea. Jo, chválem brutálně Chelsea, jako paráda a velké, velké shoutout kum z Chelsea. Za mě je nejlepší přestupák měla právě Chelsea. Jednoznačně. Upřívně. Všetky slabiny vyplněné. Komplet všetky. Právě. Jakože určitě. Ono může se, jakože United třeba nakoupili skvěle, nakoupili pravý křídlo, potřebovali, stopera brutálně potřebovali a nakoupili Ronaldo za brutální cenu, ale odchody za mě zklamání, kromě Jamesa, ten je výborný, jakože odchod, ale jinak za mě zklamání a nepřišel defenzivní záložník, taky zklamání. Uh, jako neříkám, že je to špatný přestupák, je to fur famózní přestupák, ale oproti Chelsea, jeden hráč chýba. Která... Chelsea kupila Jo, jeden hráč chýbá, Chelsea Přesně tak, a plus prodali za ranec. To je za mě hrozně důležité. Já to beru jako součást, přesto pak i ty prodeje. A oni prodali za raketu, takže to je jako druhá věc. No. Mm -hmm. Mě hovořili ještě dělej o tom, že vlastně nám odišel ten James za dobré prachy, 30 málka, mm -hmm. ale stále tam ostal Phil Jones, stále tam ostal. Co tam ještě ostal? Lingard. Lingard Fundeběk, ostal. Přesně, Fantebeka zablokovali konce. Že s ním rátají, mal tam ponuky do Stalianska, zablokovali jeho odchod. Hmm. Čo tam budou robit ty ofenzivní hráči, já netuším. Martial zůstal také. No. že jo. Protože čo bude robit Lingard van de Beek cez Bruna? Maximálně bude hrát jeden z nich dvoch cez Bruna nějaké zápasy. Ale dva já? No. Nerozumím. Že odchody jsou zklamané určitě. Já ja, taky ne. No veľký, Ale James no. za 30 Ale, ale každý... Jo, čím za 30, to je paráda, jako. Ale, ale Chelsea jako velký shadow. to je prostě... Top, dlhodobo. To je dlouho dlouhodobý majstrštyk, co se týče prodejů. Jednoznačně. Je to tak, dobrý. Máme dneska všechno a díky všem, kdo to dokoukali až sem a vidíme se zase v blízké době s tím, že brzo tady budou i podcasty o jiných týmech. Jo. Je to tak minimálně reál real, určitě. A uvidíme, jestli jo, riešim, i nějaký další tým. Chelsea pravidelnou a rěším i AC Milano, uvidíme, jak to dopadne, s tým, že vlastně my budeme potom vydávat i ty naše týmové určitě, protože do každého podcastu se asi nedostaneme a se asi nechceme, takže hmm. vždycky to bude o tých pravidelných podcastů, které robili ty lidi a potom o našich větších a samozřejmě vždycky rozkecáno a uvidíme, čo ještě príde. Je to, je, tak, tak. je to tak, je to tak, Dobrý, tak jo, díky všem do toho kali vidíme se zase příští.